Zdravím, u 7. dílu našeho Premier League podcastu vás vítá jeden ze 4 fanoušků Manchesteru City. Dan, ahoj. Ahoj. Se mnou je tu fanoušek klubu bez majitele Luboš. Čau, Luboš. Ahoj. Fanoušek klubu, který od roku 2017, kdy vyhrál Evropskou ligu, nevyhrál Major trofej. Velko, ahoj, Velko. Ahoj. A taky náš host Johnny, který fandí Arsenalu, a to vypovídá o všem. Wengerin. Emery, stačil. Já jsme si připravili 9 témat, který vám tady velko přečte. Takže pozrieme se na tabulku, boj o titul, boj o 4. město, ďalej nějaký hate na United, vraj, že tam je, nechápem prečo, kritizuje sa aj Maguire, kapitán United, vodca, líder, ďalej majiteľstvo Chelsea, Harry Kane, letný prestupák, nejaké špekulácie, kto by mohol, čo by mohol, Jermaine Defoe a na konci klasická nejaká rubrika, najlepší kádr v histórii Premier League, ale tak tam sa asi všetci zhodneme, že je to jediný anglický tým, ktorý kedy vyhral treble, áno, takže United 99, trošku prezrádzam. Každopádne môžeme sa teda pozrieť na tú tabuľku a Dan, dávam ti teda slovo. Ok, začneme u prvního místa klasicky. Čím dá, tím více to přeostřuje. Po 29 zápasech Premier League je náskok Manchester City pouhý jeden bod před Liverpoolem, který má neuvěřitelnou formu a myslím, že naposledy, kdy prohráli, tak mi ještě nerostly vousy. Jak si, kluci, myslíte, že skončí tato bitva o první místo na konci sezóny? Lubo, pojď. Já už ani nevím, jak jsem to říkal minule. Já si pamatuju, že minule jsem tady pomlouval De Bruyneho, který následně dal 2 góly, takže vždycky, když tady někoho pomlouvám, tak je nejlepší. Do někoho si rýpní od nás, mě by se toho dělo. Ne, ale jako já jsem se teď pozastavil nad tím, byla prostě fotka udělaná a byly tam teď vlastně následující nebo úry sekce zápasů Manchesteru City a je tam vlastně dvakrát Liverpool, jsou to během 14 dnů 4 zápasy, dva s Atletico Madrid, jo, čtvrtfinále Ligy mistrů, pak je tam Liverpool v lize a Liverpool v semifinále FA Cupu a je to takový zajímavý. Dva zápasy s Atletikem, ne? Je to Atletico, Liverpool v FA Cupu, znova Atletico, pak Liverpool v lize, tuším. No jasně, no. A takže vlastně to je ten úsek těch zápasů vlastně rozhodne podle mě o úspěšné sezóně City, protože si myslím, že když vyhrajou v lize, tak si ten titul uhlídají. Pokud prohrajou, tak jsou druhý a jak říkáš, jako Liverpool ani si nepamatuju, kdy naposled prohrál. Ne, že by teda každý zápas byl úplně jasný válec, ale prostě oni jsou schopní ty zápasy nějakým způsobem dotáhnout. Hlavně mají na lavičce ještě Origiho, který je samozřejmě připravený dát ten titulový gól, úplně to vidím. To je úplně narýsovaný v osudu a vlastně si ty, pokud by vypadly s Atletikem a ještě z FA Cupu, tak jim si myslím, že skončí sezóna. Neříkám, že semifinále Ligy mistrů je pro City asi úspěch, tam ty cíle jsou jasný, ale v mých očích prostě semifinále Ligy mistrů je pro jakýkoliv klub, nebo pro top klub, znamená prostě úspěšnou sezónu, teda pokud nejseš PSG, který to chtějí vyhrát non-stop a City vlastně taky potom toužej, ale kdybych se měl vsadit, kdo vyhraje titul, tak bych asi to dal na Liverpool. Myslím si, že v té Premier League to momentum dělá hrozně moc a hlavně mají ve strašné formě ty jejich nejdůležitější hráče, jsou to všichni ty útočníci doplnění o Diaze plus zase v top formě hrající krajní beci, bez kterých oni teď jsem teda koukal, jak hráli v FA Cupu, tam měli dost co dělat, ale nehrál jim ani Trent, nehrál jim ani Robertson a bylo to na té hře fakt znát, takže pokud oni zůstanou zdraví, tak bych si i vsadil na Liverpool, ale strašně se na to těším, protože vlastně budu hrát se City dvakrát během krátké chvíle na anglický půdě důležitou trofej, ale věřím víc Liverpool momentálně, no.
Nevím, ani kdyby se zeptal proč, tak ani ti asi nedokážu odpovědět, ale nějak máš to tak cítím prostě. No. Mm-hmm, jasně. Vilko, Liverpool už vyhrál Carabao Cup a pořád jsou ve hře o FA Cup, Premier ale, League i Champions promiň. League. Ještě bych chtěl dodat, že doufám, že se jim to teda nepovede, protože daleko víc kousnu našich bejvalých ropných kamarádů City, než aby vyhrál Liverpool. Takže mám palce, kluci. Já bych to asi taky zkousnul. Vilko, říkal jsem, že Liverpool už vyhrál Carabao Cup a pořád jsou ve hře o 3 další trofeje, ve kterým jim vlastně ve všech stojí Manchester City. Pavouk, Champions League vypadá tak, že se spolu můžou potkat ve finále. V Premier League budou mít spolu rozhodující zápas, protože se klidně může stát, že oba týmy už budou vyhrávat do konce sezóny a tenhle jeden rozhodne. A v FA Cupu teď na sebe narazí v semifinále. Jak si myslíš, že může dopadnout tato bilance zápasu? Tak já jsem konvertoval právě na fanoušika City. United aj tak o nič nehrá. Takže oficiálně vyhlasujem, že jsem aktuálně 5. fanoušikom Manchesteru City na světě. Takže here we go, pojďme na to. City till I die. Takže už je to já, Liam, Štěpán, Bonneville, Fried a Velko. A jo, je to tak? Nie, ten kluk zo záhrady Štěpána jsme nikdy nerátali. Toho kluka ze záhrady jsme rátali, kterého viděl Práža. Takže jsme už 5. Takže jsme 5. No a já akože stále akože nejako verím City, ale sa súhlasím s Ľubom, že tá aktuálna forma prostě hrá v prospech Liverpoolu dosť zásadne. Ako čo si budeme nahovárať. Neprehrávajú, skvele posilnili, v zime prišiel Diaz, ten hrá úžasne, Mané posadený, možno už aj do budúcna, kto vie, ako to dopadne, kto odíde, kto neodíde. Každopádne forma aktuálna hra jednoznačne v prospech Liverpoolu, tam sa zhodneme. Aj ten program v Lige majstrov dosť dáva zásadným spôsobom podľa mňa do plusu práve Liverpool, ktorý má, čo si budeme klamať, ľahkého súpera v štvrťfinále, kdežto City sa môže s atletmi vytrápiť, veď asi ste všetci videli zápas United Atletico, jednoducho to sú proste hrozní delostrelci, závodníci, bojovníci, to jednoducho oni to budú tomu City znepríjemňovať brutálne, takže City v tomto smere asi ťažšia situácia, ten nabitý program, dvojzápas Atleticom, Liverpool dvojzápas, neviem, no fandím City, stále si myslím, že City má kvalitu, kádr na to, že to môžu urvať, kľudne už nemusia prehrať, môže to opäť skončiť obod, ale jednoducho aktuálna forma, ako povedal Ľubo, jednoznačne hovorí na stranu Liverpool. Dúfam, že sa to nestane, fakt fandím City, urobím všetko preto, čo je v mojich silách, aby City vyhralo, neviem ako síce, ale budem sa o to snažiť, najviac ako sa len dá, ale... Ja ti pošlu adresu Salaha, môžeš... Ide na návštevu. Jo, to by som asi šiel, no. Nejakoho otravovať v noci pred zápasom zo City, pustí mu tam nejaké delobuchy alebo niečo. Ohňostroje. Jo, ohňostroje, že by sa nevyspal kluk. Ako, poviem, fandím City, ale ako povedal, ako my často hovoríme, že keby si mám vsadiť, tak ja neviem, kurník šopa, už je to také, že ten Liverpool by ma hrozne lákal. Ma hrozne lákal práve ten Liverpool, no ale poďme City, here we go. Poďme City, here we go. Ok. Johnny, jak už Vilko zmínil, City má objektivně silnější šířku kádru. Myslí si, že Liverpool už po vítězství v Carabao Cupu pořád má, bude mít síly na to prostě soupeřit na třech frontách a vyhrát aspoň dvě další trofé? Jak už říkali kluci, tak ta forma Liverpoolu je určitě nespochybnitelná, ale teď mě budeš mít rád, ale kromě toho bych řekl, že letos je Liverpool jako lepší tým. Kdybych si řekl jako nejlepší výkon Liverpool letos a nejlepší výkon City, tak mi přijde pořád, tak mi přijde Liverpool letos rozhodně lepší. A i Klopp ukázal v téhle sezóně několikrát, že jako má lepší takový to... jako reakci v průběhu toho zápasu, že dokáže mnohem líp překoučovat ten svůj protějšek. A navíc ještě letos Guardiola ztratil právě trošku i výhodu toho lepšího a širšího kádru, tím, že se Liverpool vrátilo spoustu hráčů ze zranění oproti minulé sezóně, plus ještě teďko super doplnili Diazem v té ofenzivě. A ještě jeden takový prvek, že když jsem viděl letos zápasy City, tak oni se občas strašně nadřou na ty góly. A jako hodně částek toho zápasu nevypadá až tak nebezpečně. Zatímco Liverpool, když se jako užijete do týmu, který proti němu hraje,
tak pořád cítíte nějaký nebezpečí, jako by vlastně pořád hráli do otevřené obrany, i když hrajou vlastně proti bloku. A zatímco City jsou takový jako trpělivý, hrajou s rozvahou, rozhodně, jsou jistí na míči, ale občas samozřejmě pořád musíme být na paměti, že jdeme jako jenom v intencích těch prvních dvou týmů. Takže ne, že bych tady kritizoval City, ale jenom v porovnání s Liverpoolem bych řekl, že jsou že občas prostě upadají do takové rutiny a schází jim ten moment překvapení třeba proti těm dobře sformovaným obranám. Takže asi tak. Jo, s tím nejde nesouhlasit. Každopádně myslí si, že má Liverpool kádr na to bojovat na třech frontách do konce sezóny? Myslím si, že jo. Už to částečně ukázali během AFCONu, kdy se s těma absencema dokázali skvěle vypořádat. A i teď vlastně ukazuje, že i když Salah se nevrátil úplně v té nejlepší formě, tak jsou tam další hráči, kteří ho dokážou zastoupit. Jo. Za mě, já doufám, že Manchester City si Premier League pohlídá, jak říkám, podle mě bude hrát velkou roli šířka kádru. My teda máme momentálně zraněnýho Diase, ale díky bohu máme za něj adekvátní náhradu v momentální situaci. Jinak ty pohárový souboje s Liverpoolem jsou vždycky zrádný. Mně vždycky přijde, že zápas s Liverpoolem buď může skončit 4-1 pro ně nebo 5-0 pro nás, nic mezi tím. Záleží asi, jak se hráči vyspějí, co se dá Pepek za kafe ráno a tak. A vidím to tak, že z mýho pohledu, pokud vyhráme Premier League a nic jiného v momentální sezóně, tak budu spokojený. Protože když se kouknu na ten Liverpool... Myslím, že je ten tak... vysoký noze, tyhle, v tom Manchesteru. Ty vole. Tak musíš Liga, ty vole. Koukni se na posledních 5 let, stačí to Liga. Ty vole. Protože když se podívám na ten Liverpool, jak už kluci říkali, prostě jejich forma je neuvěřitelná, působí strašně klinicky a kdykoliv jsem se koukal na zápas Liverpoolu, tak jak říkal Johnny, mají o dost menší potíže střelit gol než my, protože my už poslední 2-3 roky, co hrajeme bez útočníka, tak se vždycky na ten gol hodně nadřem, čím samozřejmě říkám, že potřebujeme útočníka, ale o tom se pobavíme zase později. Pojďme se přesunout na druhý téma, což je hejt na United, hlavně na dvojici klíčových hráčů, kapitána Maguirea a druhého nejlepšího hráče historie, Cristiana Ronalda. Po Maradonovi. Vilko, jako fanoušek, jako bývalý fanoušek United, vnímáš tuhle situaci? Ach bože, je to hodně náročné. Hodně náročné. Ako úprimne, to čo aktuálne dostáva Maguire, ja si nepamätám, aby niekedy v histórii dostával nejaký hráč. Fakt si to nepamätám. Ja neviem, ako to vnímate vy, ako nefanúšikovia United. Ale ja si... No, ako... Podľa mňa dostával... Možná Alexis Sanchez. Nie, nikdy. Jako... Minimálně meme od začátku, jako, ale teď do něj fakt jako rvou už úplně celý fotbalový svět. Jako, no právě. To je fakt extrém. No, má ten usměvavý přístup od Oleho, že jo? On je v pohodě, on to zkouší. Jako právě, že on byl meme, souhlasím, ale fakt takou kritiku, jako dostává on. Jeho ještě nominují do anglické repre, po tom všetkom. To je jakože totální úlet. Takže já fakt si nepamätám, že by takýto hráč dostával nejaký takú bídu v United. Bol tam síce, neviem, Gibson, ktorého vyštvali z klubu, bol tam Cleverley, dostával hodne veľkú bídu, ďalej, ja neviem, Lukaku a neviem kto každý, tiež dostávali veľkú bídu v United, ale toto, čo dostáva Maguire, toto som fakt nezažil. To je to... A ja si popravde myslím, že ten Maguire sa už z toho ani nikdy nedostane, pretože keď dostávaš takú bídu, ktorá je pre mňa ale za mňa zaslúžená, akože pozor na to, tak tá psychika ako musí byť podľa mňa na strašne veľkej úrovni, alebo na vysokej úrovni, aby sa z toho ten hráč dokázal akože pozbierať. Pretože Maguire môže robiť proti Albánsku či proti komu oslavu s ušami, že chápeš, je to akože možné, ale na druhej strane kokos,
to prostě člověka musí položit. To není taky, že hejteri, že ignorujem vás, ale kokos, to je pro mě všade ten Maguire. Všade je Maguire, všade se prostě Maguire disuje, všade se jednoducho nějako rieši. Takže, aby som to nejako prepojil s top 4, ktorej sa teraz vrátime, tak za mňa jednoducho United v aktuálnom rozpoložení nie je absolútne žiadny favorit na top 4. Ale že totálne žiadny favorit na top 4. To, čo tam predvádza Maguire, ja nechápem, čo na ňom tí manažeri vidia, pretože hralo Ole, hralo Carrick, hralo aj Rangnick. Nechápem prečo, či to je nejaká anglická tlačenka alebo niečo. Fakt tomu nerozumiem. Kapitánsku pásku mu nikto nevezme. Tak neviem čo, ešte viac musí Maguire akože posrať, aby sedel na lavičke. Fakt netuším, on no, každý zápas robí chybu. Mě k tomuhle napadá jenom takový srovnání, třeba co se teď stalo v Chelsea, že samozřejmě Lukaku šel formou těžce jako dolů a nejenom tím, že nedával gól, ale ten tým hral fakt velmi jako pod svoje možnosti s Lukakuem na hrotu, ať už kvůli tomu, že nenapadal, nehejbal se a prostě fakt nezapadal. Jakmile se objevily spekulace, že, nebo spekulace, prostě jakmile byla v podstatě odebrána Chelsea Abramovičovi, tak Lukaku šel absolutně prvním pádem na druhou kolej, začal hrát Havertz na hrotu, začal dávat góly, celá hra Chelsea se zvedla, i bych řekl, že jsme prostě přehráli Liverpool, že kdyby v tom Carabao Cupu prostě se trošku líp připravili na tu střelbu, tak mohli v suchém triku vyhrát, samozřejmě Liverpool měl taky svoje šance, ale tak mě napadá, jestli očividně v té Chelsea prostě bylo nějakým způsobem nařízený, že bude ten Lukaku hrát, protože fakt nehrál dobře, Havertz prostě leštil lávku a všem to tak nějak do ten klub sleduje bylo až divný a najednou, jak když prostě rouskneš prstama Lukaku, lavice, nazdar, občas jednou byl i na tribuně, Havertz, jasný základ, tak mě napadá, jestli prostě v tom United ty tlaky nejsou jako podobný, že prostě je to kapitán, hraje v repre, jak říkáš. Stál 80 milionů. Přesně tak, stál 80 mega, je to nejdražší obránce vlastně historie pořád, takže si říkám, jestli to není i o tomhle, prostě, že třeba radši ho tam nechají se v tom motat a já jsem teda dlouho neviděl takhle někoho hrát až komicky, bych řekl, což asi vychází z té hlavy, prostě co se mu děje a tak, samozřejmě je to jenom taky člověk, ale jestli si neříkají, je lepší ho tam v tom koupat, než aby prostě Manchester United posadil kapitána repre, který stal 80 mega prostě. Mm-hmm. Já jen dodám rychlou vsuvku. Podle mě kdokoliv jiný než fanoušci Manchester United by ještě víc hejtovali Maguirea, kdyby seděl na lavice po zbytek sezóny. Protože to by se říkalo, hej, nákup za 80 milionů, on leští lávku, ani nehele, neprosadil se. Ale kámo, to ti může být úplně jedno, protože United musí o to, aby se kvalifikovali do top 4. A s Maguirem, který každý zápas urobí jednu gólovou chybu, a to je jednoducho fakt, to nie je výmysel, že on ju, ale že to preháňam. On fakt urobí jednu gólovou chybu na zápas. Tam nedostanu. Ale to jsou fakt věci, které úplně, já si myslím, že kdyby tam kdokoliv z nás stál, jakožto ani jeden z nás není profi fotbalista nebo nebyl, tak to jsou věci, které ti pro ně musí dojít a on ten fotbal hraje celý život. Ale mě úplně takový ten pověstný hřebík do rakve, jak teď hrál s Atletikem United, jak prostě tam vyhlavičkoval Ronalda, jo. A já si říkám, tak prostě ty máš jedno, no, nejlepšího hlavičkáře podle mě v historii jako fotbalu na světě momentálně a ty se nacveš před něj a prostě trefíš vlastní hlavou, jako já kdybych viděl, že na tu zadní tyč jde Ronaldo, tak automaticky tam nejdu, jako co si myslím, že se stane, jako že budu jako lepší na té hlavičce a to jsou prostě rozhodnutí, které jako absolutně mi nedávají smysl nejenom pro profesionální fotbalistu, ale prostě úplně z logický jako věci, jo, takže Doplním, ještě velmi dobrá situace je taká, kdy Maguire dostal zpětnou prihrávku, úplně před ním otvorený priestor, Varan sa mu ponúka na pravej straně, může mu kludně prihrať, no. Místo toho Maguire začal driblovat s loptou, v okolo bránka začal tam jazdiť úplně a potom to odkopol. To bola úplně akože demonstrácia akože futbalovej neinteligencie. To prostě nerozumíš. A já se tomu nečudujem. On podle mě bude kazit ještě víc, lebo podle mě ten hejt, který dostává, jednoducho člověk, nech má nějakého psychického kauča, možná i 15, to nemůže ustát ten hejt. A já stále nerozumím,
čo na ňom tí manažéri vidia. Ale ako vravím, mňa by neprekvapilo, keby to bol nejaký interný tlak, ako sa kedysi riešilo pri Lampardovi, že vraj, áno, nebolo to potvrdené, ale bolo to na The Athletic, že vlastne Marina tlačila na Lamparda, aby dával toho Kepu. To sa riešilo jeden čas na Athletic, že proste Kepa 80 miliónov nálepka, musí tam byť. Hej? Takže niečo také podľa mňa tam asi funguje, že sú tam nejaké tlaky. No a myslím, že si spomenul aj toho Ronalda. Tak akože hej na Ronalda, ja sa vždycky z toho rehocem. Neaby mal nejakú akože extra formu, síce hat-trick Spurs dal. Hej, takže to zas bolo. Možná ještě, ať to nemám potom na přeskáčku, jak bych ještě zareagoval na toho Maguire. Mm-hmm, klidně. Že si myslím, že ty komické prvky, co předvádí, tak to jsou právě už důsledek jako toho tlaku. Ale jinak, že ten problém je asi někde jinde. Jednak teda častokrát jsou ty stopeři nějakým způsobem nedostupní, takže už zranění nebo z nějakého jiného důvodu chybí. Takže častokrát tam je někdo jiný, jako by tam šel. A taky prostě Maguire jako... jak si jako úplně není stoper prostě do současného United. Protože ať už byl, když byl chválený, ať to byl poslední půl rok minulý sezóny, nebo třeba za celý euro, tak tam se přesně jakoby byl v systémech, kde se zvýraznil nějakýho přednosti. To, že je prostě kvalitní ve vzduchu, že dokáže jakž takž jako v omezených možnostech vyvážet míč, jednoduše rozehrávat, ale není to prostě stoper, který ti bude držet tu rangnickou vysokou linii nebo vyhrávat souboje jeden na jednoho, že jo. Prostě nevohrabanej, nevotočí se. Pomalý. A tak dál, že jo. Jo. A tak ti nebude prostě rozehrávat na 30 metrů. A pak je otázka, proč nehraje Lindelof, který podle mě se do toho hodí úplně extrémně. Já myslím, že teďko nějakou dobu nemohl být, jako nebyl dostupný, ale párkrát už se tam chytil. Ale ještě vlastně, když byl chválený, tak v těch systémech byl, že jo. V anglický repre byl v systému na tři stopery, kde se tady nabízí ta paralela s Chelsea, kdy vlastně předtím, než přišel Tuchel, tak taky to vypadalo, že z Chelsea nemá ani jednoho schopného stopera. Ale jakmile se přehodili do tří obráncového systému, Rudiger, tak najednou vypadalo, že jsou nejlepší obrana na světě, že jo. Mm. Takže možná by stálo v United jako za zvážení i tohle, protože buď uděláš tohle, anebo double pivot před ním. Len zase na druhou stranu, že... ako na to na troch stopérov, tak neviem, či zrovna Maguire je ten hráč, z ktorého chceme my nejako vyťažiť maximum. Potom musíme riešiť možno wingbackov, ako nemáme wingbackov, proste je tam Show, Teles, Isaka, Dalot. No. Dodal k těm stoperům v Chelsea, že ale absolvovali přípravu a rok a půl pod Lampardem, který prostě očividně na tu defenzivu podle mě ani netrénujou a ukazuje to i v Evertonu, jo, že teď prostě ty stopeři po té práci s tím Tuchlem jsou schopní a několikrát hráli i ve dvojčlenné obraně, že jo, tak o Silvovi se bavit nemusíme, ale jako chápu, jak to myslíš. Akorát, jo, ale tam byli schopní to najednou okamžitě, že jasně, předvádět, když přišel Tuchel. Jo. Takže tak. Z mého pohledu ještě hraje velkou roli to, že Maguire jako kapitán může mít prostě o dost víc negativní vliv, než kdyby neměl tu kapitánskou pásku. Představte si, že jste Ronaldo nebo Bruno a prostě presujete tam půl roku, snažíte se prostě vyhrát body pro váš tým, pak buď cokoliv odkop od brány a tam zezadu koukáte na to, co tam Maguire předvádí a jak můžete brát hráče jako vážně v té šatně pak. Hráče, který má být prostě lídr té kabiny, udržovat tempo hry, diktovat, co se bude hrát, prostě být ta spojka mezi trenérem a hráčema a prostě on předvádí tohle. Ve finále to má o dost větší impact podle mě, než prostě jen jeho individuální nevýkony. No, mě by ještě zajímalo, proč tehdy vůbec tu pásku dostal. Já jsem čekal, že to by mít třeba Dechea, nebo... Tak Dechea tiež nemal nějakou ideálnu formu. Pojďme si úplně poslat na lety. Ale na druhou stranu je to prostě stabilní jako hráč, že United. Nebo já nevím, kdo tam jiný byl. Tam vtedy nebyl nikdo. Jediný Dechea. Nebyl tam nikdo, byla první věc. Podle mě a druhá věc, podle mě pořád doznívala ta jeho reputace z World Cupu 2018 a jako z výkonů z Leicesteru, který vlastně taky nebyly úplně ideální předtím, než přestupoval do United, ale víte, jak to funguje v anglických médiích. Prostě jednou se vyšvihnete a trvá to nějaký čas, než vás to skopne zpátky. Plus, podle mě možná nějaká všeobecná snaha urobit z Maguirea v úvodovkách nového Van Dijka. Chápeš ma? No. Okay. Něco také problém. Ale jakože já nevrátím, že vtedy nemal být kapitán. Ako fakt to bylo mezi Decheom a Maguirem. Tam jednoducho nebylo komu. Fakt nebylo komu. Až v januári prišiel Bruno.
a tiež mu to nemohli dať hneď, že prišiel v polke sezóny Bruno a dostane Bruno. Ale je akože veľmi vtipné, že aj teraz po tých výkonoch on je stále kapitán. Keby on nehral, tak jasne, že má kapitánsku pásku De Gea, Bruno alebo Ronaldo. Hej, a už by to aspoň tak nepôsobilo komicky, ale za mňa United si teraz úplne podkopáva nejaký taký, že marketing aj ten obraz na neho, akože ako môže brať nejaký fanúšik alebo človek, alebo vy napríklad, ten United vážne, keď tam vidia proste tú veľkú hlavu Maguire ako kapitána. Veď to pre vás musí byť úplne akože vtipné, že taký klub, akým je Manchester United, najúspešnejší alebo klub s najviac titulmi v anglickej divízii. No, preč. Už to stačilo. Čo? No, ale... Dobrý, veľko, ďakujem. Však ale to je pravda. Ešte, že tady nie niekto z Liverpoolu, to je vole. Však sme najväčší klub, proste 20 titulov, kámo. Dovidenia, kto má viacej? Ja ti sa spravím s trojčasom, že sa vráti do roku 2007. Proste, nevadí, 20 titulov máme, najväčší klub v Anglicku, suverénne, najväčšia proste značka. My tady s Danem počítame jenom tuhle dekádu a Arsenal počítá jenom Community Shieldy, takže jsem vůbec necítil. FA Cupy, nezapomeňte. No, takže jo, najväčší proste klub, nie, to musím to povedať, najväčší klub proste v Anglicku a šéfuje mu toto kopito. Akože to je úplne, že paródia. A to úplne sa podkopáva značka United, kámo. Tehdy, to bolo tuhle sezónu predešlo, když on řval nieco na Rashforda už s páskou a on mu nejak odpovedal nieco ako shut the fuck up, knobhead, nebo slabhead, nebo nieco takového. A bolo to doma aj v telce, to bolo proste vystřížené, úplne presne to fakt bolo slyšet, jak na nej řve. Tak tehdy som chcel poprý, jak si říkám, jenom to asi ako, nebudu si predstaviť, že proste by tohle niekto v Liverpoolu zařval na Hendersona, co by sa pak třeba stalo no jako práve, v kabině. No práve, akože... Nebo na Aspyho v Chelsea prostě. Takže ja som to rozhodnutie Maguirea nejako nekritizoval, že je kapitán, lebo fakt tam nemal kto. Ale že potom všetko je tam... Pán ešte väčší hlavu. A že tým markeťákom proste z United to neprekáža, že takto si ničia image klubu, ktorý už aj tak nie je posledné roky dobrý, tak to je ako za mňa nepochopiteľné. Nepochopiteľné. Ale to sa trenér je ako... No, poď Johnny, poď. Jo, že ako trenér je uprostred sezóny, že jo, neradím mění kapitána, pokud sa neprohřeší nejak ako morálne nebo tak. Ako jasné. Že třeba to môže narušiť nejakú křehkú jako rovnováhu v tý kabině. Že už o tom sa také hodne mluví, tak možná, že on je držák tam. Že jo? Ako jasné, ale nemal by hrať aspoň. Nemal by hrať. Tylko ešte otázka na tebe. Ty si zmínil, že to môže byť nejaký vnitřní tlak na to, aby Maguire hral. Lubo naopak zmínil, že v Chelsea se tohle taky dělo. Abramovič byl tím známý, že prostě i přes jako nesouhlasy těch trenérů a tak, si tam prostě sem tam přived v uvozovkách svý koně, který se potom neprosadili. Myslíš si, že je to ten stejný případ? Mně teď nenapadá jako jméno ve vedení United, kdo by jako mohl vyslat tenhle příkaz, protože jak víme, Glazerovci se moc do vedení fotbalového dění jako nemotaj, tak kdo myslí, že by mohl být ten, kdo to vysílá tyhle signály? Ja neviem, či to bude bývalý, či to bol Woodward, alebo terajší Arnold, alebo Murtok, športový riaditeľ, alebo niekto. Ale to môže byť také možno také všeobecné tlaky, kámo. To možno nemusí byť ani nejaká osoba, ale proste taký ten všeobecný tlak, že to je Maguire Angličan. Hej, chápeš ma? Ako, ja si tiež neviem predstaviť, kámo, ale osobu, jednu konkrétne, ktorá by povedala, že no, musíš hrať Maguire. Kdyby tam byl všeobecný tlak, myslí si, že Ragnik není natolik zkušený trenér, že by prostě přišel s čistou hlavou do té kabiny a řekl, hej, to prostě nejde, kámo, já vím, co by se stalo, jedině, všechno. Ale tam máš ten faktor, že on ví, že nebude trenér dál, víš co, ten Ragnik. Víš, teplně, jakože sice bude působit v tom klubu na nějaký úrovni sportovního ředitele, ale jako zase já chápu, že to nechce třeba překopávat, protože ví, že si přivedeš prostě trenéra a ten si pak vybere jako... Tak říkal jeho Johnny, situace, že nepřijdeš v lednu do klubu a nevyměníš pásky, jako to je pravda. Samo Dan, tak jedna situace, dvě možnosti. Bude Rangnick úplný amatér bol aj Solskjaer a amatér je aj Southgate, že ho tam stále nominujú a dávajú hrať, alebo sú tam fakt nejaké tlaky. A keď si mám vybrať, že kto je amatér, či je Rangnick amatér, Solskjaer alebo Southgate, alebo sú tam nejaké tlaky, vyberám si možnosť tlaky. Lebo není možné, že by traja manažéri boli takí amatéri, že by proste nevideli, že proste ten Maguire je kopito. Ja si,
já si dokážu představit ten všeobecný tlak v anglický reprezentaci. Ale neříkej mi, že prostě pokud někdo za Rangnickem nepřišel a nepošeptal mu v rohu do ucha, hej, prostě budeš ho stavět nebo letíš, tak prostě on to nevidí, to mi neříkej. V jeho situaci, kdy se United takhle trápí, prostě je zřejmý, že se musí něco změnit. Cokoliv. I kdyby tam měl postavit toho Jonesa radši. Tak potom je Rangnick amatér. Kápeš, prostě. No, ale to jako vypadá jako ta pravděpodobnější možnost. Protože... Ještě, že Tuchel s Kloppem nedávali pozor, když se o něj učili. No. No za mě to nie je pravděpodobné. Protože... To ako neverím, že traja manažéri, ktorí trénujú na vrcholovej úrovni, alebo trénovali, čiže to Solskjær... Ale tak anglická reprezentace je známá tím prostě tlakem, tou nominací, že prostě, co píšou novináři, to potom je ten obrovský tlak. Tak by to všeobecný tlak, kámo. A víš, ale to není ani o Maguireovi, protože třeba Minks v té repre nemá rok co dělat a stejně tam je furt, jako, jo? Prostě jsou lepší anglický stopeři, kteří nedostanou šance, jako, podle mě. Takže... No, podle mě jsme strávili už nezdravě moc času nad Maguirem. Jo, pojďme. Moc jsme neprobrali toho Ronalda, kromě Velka. Velko se zmínil, že teda kazí DNA. Ne, kazí DNA. Já jsem viděl tu tabulku Manchester United, která je samozřejmě, je to těžký, kdyby tohle. Vy jste se dohodli dneska na Ne, viděl jsem tabulku, kdyby United neměli Ronalda, jeho góly, tak by to bylo 4. místo v Lize mistrů a bylo by to asi 12. místo v Premier League. Ty by si odešetl jeho góly, samozřejmě mohl by hrát někdo jiný, ale viděl jsem k tomu i sestřih gólu Ronalda a to byly takový fakt Ronaldoviny, bych řekl, který prostě pochybuji, že by se tam někdo jiný dostal do těch šancí, nebo fakt to byly góly takový třeba proti tomu Villarrealu. A tak, že prostě, když měl, že to dá prostě Ronaldo takový gol, takže to, že se na něj nadává, nechápu, jako. Prostě je to stejné, jak když teď dřevou na Messiho a když prostě v té Paříži nehraje, tak jsou úplně k ničemu, jako i v té lize, že. V Juventusu taky nadávali na Ronaldo a Casidena, odešel, dostali 3-0 od Villarrealu, takže to asi vypovídá o všem. Jaký máš na to ty pohled, Johnny? Jo, jenom tak, aby jsme měli zastoupený oba názory nebo obě strany, tak bych řekl teda argumenty pro to, proč teda Ronaldo může být částečným problémem, nebo aspoň jakž tak. Takže jako některý letošní výkony by si jako nějakou kritiku zasloužil, to ne, že ne, ale to asi není ten největší problém. A největší vina je prostě na vedení United, potažmo možná i na těch trenérských týmech. Protože jakože nějakou dobu si tady budoval nějaký tým pod Solskjærem, že jo? A velká část lidí i fanoušků United prostě před sezónou skákala radostí, že vlastně schází teda těch posledních pár dílků skládačky a už to bude úplně všechno super. Když to asi tak úplně nebylo, ale to teďka není podstatný. Tak vlastně pak najednou tam hodíš bombu Ronalda, že jo. A předtím ten tým byl postavený na, jako ta jeho produktivita byla postavena na nějakém Brunovi, který měl prostě hodně volného prostoru a na produktivních křídlech. Ne úplně, nebylo to na útočníkovi, že jo. A teď najednou tam máš prostě toho Ronalda, jako kolem kterého to celý teď musíš postavit. Takže ono zase, když předtím Lubo zmiňoval ty statistiky, jakože kdyby se odečetl Ronaldovi góly, tak proti tomu můžeme postavit to, že vlastně jak se zmenšila produktivita hráčů, kteří hrajou s Ronaldem od té doby, co přišel, což je taky relativně velký. Určitě ano, a otázka, že či je to fakt Ronaldom, lebo za mě jakože Ronaldo nemôže za to, že Marcus Rashford hrá najhorší futbol posledných 5 rokov. Akože ako mu tam vadí ten Ronaldo? Ja tomu nerozumiem popravde. Možná bych řekl, že spíš Bruno s Ronaldem. Že sa pohybujú ve stejných prostorech. A třeba i v portugalský repre to jako bylo znát, že vlastne oni nejsou úplne jako kompatibilní mezi sebou. Jako občas jim povede nejaká akce, ale akože třeba na veľký části těch zápasů se jako trošku vadí. Je určitě, že Bruno je horší jako minulý rok, ale že s tím se možno souhlasím, že tam trošku je prekážka s Ronaldo. Na druhé straně, kolko příležitostí dokáže Bruno alebo Ronaldo vypracovat jeden pre druhého, to je tiež velké množstvo. Minulé jsem právě viděl také video, že kolko vypracoval toho Ronaldo pre Bruna a Bruno to jednoducho iba spálil svojou neschopnosťou alebo nevím, šťastím, alebo nějak prostě to spálil, ale že mne príde strašne akože divné hovoriť, že Ronaldo je nejaký problém. Ja neviem, že všetky jeho výkony boli ideálne, ale zas pozrime sa, čo hrá okolo neho.
Sancho prvý pôrok úplne vymazaný. Úplne vymazaný. Rashford, kokos, on dobre, že robí si tam už dobre, docent nie je na Manchesterskej univerzite, ale kokos jeho výkony tejto sezóne... Teďko napsal knižku pro deti, bo? No, dokonca. Ja mu to... A fakt on nebo jeho PR tým? Ako ja mu to nezazlievam. Šikovný všetko, ale kámo, jeho výkony tejto sezóne, des. Martial, nič. Lingard nedostal priestor. Kto tam ešte? Elanga, Klux na živej, čo proste hrá 3 týždne futbal na profesionálnej úrovni. A kto tam ešte ostal? No, väzeň. No, a väzeň, kámo. Čiže toto je, to sú hráči okolo Ronalda. Nehovoriac o tom, že Ronaldo je, ako už povedal Ľubo, hlavičkár, vysoký. Proste ten centre, jemu to tam bude padať. On preskočí každého okrem Kurta Zumu. Ale jednoducho, koľko centrov mu poslal fan Bissaka v tejto sezóne? Na hlavu. Nula. A ty si nečekal centre od Van Bissaka, no snad. Tak nie, ale koľko mu tam prišlo z krídla, kámo? Aj od toho Showa. Show v tejto sezóne? Bieda. Hmm. Ale to je možná ten další point, ty Van Bissakovy centry. Protože když se teďko vybavím tady jeden zápas, tak Bissaka mu to tam centroval. Třeba se prostě, zrovna to bylo celá povedený centra, ale prostě netrafil se třeba prostě o pár centimetrů. Hmm. A Ronaldův obličej. Prostě jakože tohle, když jsi jako jeho spoluhráč, tak ho prostě jako začneš nenávidět. Když vlastně pokaždý, když si ti něco nepovede, tak okamžitě tam máš prostě Ronaldův otrávený ksicht. A pak jakoby úplně, jakože jasně. To je nějaký standard, na který byl Ronaldo zvyknutý, podle mě v jiných rokoch. Ale já bych tohle zase tak ne, protože máš prostě Ronaldo v Reálu, už tam si vybudoval tu tvář toho, že je strašně arrogantní a pamatuju si, že Marcelo prostě tehdy, když Real dominoval v Lize mistrů, to byl nejlepší krajní back na světě. Ještě takový ten fakt čistě ofenzivní, ne takový ty hybridy, jako je James Trent a tak dále. A i na něj prostě byl schopný se podívat, kolikrát si prostě vynadali, že jo, protože jsou takový horký hlavy na Carvajala, který prostě taky než je každý půl roku zraněný, tak to je byl špičku, nebo furt je, ale takže já bych tohle zase asi tak nebral, jakože. Ale bych jenom říkám, že bych jako nepodceňoval to, že může být prostě nějaký toxický hráč, který jako v té kabině dělá bordel. Ako určitě. Věřím, že to určitě nemusí nikomu vyhovovat. Věřím, že nemusí nikomu vyhovovat, souhlasím, ale prostě médiami išli zprávy, že jeho prístup, alebo že problém s Ronaldo majú hráči, ako je Maguire, Van Bissaka, a myslím, že tam bol spomenutý ešte, snad nekrivdím, ale Rashford a Luke Shaw. Keď sa pozrieš na výkonnosť týchto štyroch hráčov v tejto sezóne, všetci sú jednak Angličania, a jednoducho ich výkony v sezóne sú fakt katastrofálne. Tak oni sa ako môžu čudovať tomu, že príde tam jeden z dvoch najlepších hráčov futbalovej histórie, tak je jasné, že chce viac. Že chce prostě viac od toho Van Bissaku. Otázka, jestli je to teda příčina nebo následek. No právě, ale vlastně, že jestli se jim nešláplo na ego, že je tam prostě větší ego než mají oni. Je to možné. Takže teď vlastně se na to serou. Ale za to můžeme vinit Ronalda, že on chce viac od nich. Akože podľa mňa by si mali prv oni vstúpiť do toho svedomia, hej? Ak sa samozrejme tu správy potvrdia. Takže ja súhlasím, že Ronaldo tam môže byť z istej časti pre niekoho problém, ale keď sa na to pozrie človek objektívne, ako môže byť problém hráč, ktorý chce jednoducho od toho týmu viacej? Přesně tak. Hej, ty hráči dneska jsou strašně rozmazlený. Viděli jsme Pogbu dneska, co dneska povedal. Dával jsem to na svou storku. Viděli jste to? Jo, no, já jsem. Úplná píča. Ale jako... Tak má pravdu. No, představte si, že by tohle někdo řekl prostě... Tak no, třeba Lukaku. Ne, ale já zase... Představte si, že tohle někdo řekne jako v kádru United v roce 2007, chápete? Prostě máš mít nějakou nastavenou mentalitu, ještě když hrají za United, tak prostě chceš vyhrávat a kluci prostě jsou nastraný, když musí hodinu po tréninku zůstat v posilovně a Ronaldo tam přespává na žíněnce. Tak jako co od takových hráčů chceš očekávat? Prostě jakmile, já se vůbec nedivím těm Nevillům a Skousům, který jako pořád bídou na United a na tyhle mladý kluky, že je skoro přijde, kdyby nechtěli. Je to tak? Taký obraz. Právě otázka. Jako v jakém vesmíru prostě je to, že tam přijdeš a chceš prostě vyhrávat víc a chceš zlepšit ten tým za každou cenu, problém. A je to, otázka, ono to jestli vykluví... tohle je ale pozice Ronalda, že jo? To nevíme. Podle mě to daleko složitější jako dynamika té skupiny, než... Asi, než jo, já jsem... Tak určitě, tak Ronaldo přišel, do... Schrnout. Ještě velko, jsem chtěl říct, že to jsem takhle chtěl jen schrnout, jako... jaký Ronaldo mohl mít impact po jeho příchodu. Ale
tohle strašně vypovídá o tom systému, který tam zavedl Ole po jak dlouho, třech letech tam byl? Tři, můžeme povědět. Skoro tři roky. A prostě jako, když tam něco takového nastavíš, tak je jasný, že jako hráčům se to nebude chtít. Podívejte se, co se dělo v Barceloně před Xavim. Taky frajírci byli nasraný, že musí trénovat dvakrát týdně. Chápeš? Jo no, je to tak. Chce tam prostě někoho, kdo tam nastaví tvrdý režim a to nemůže být Ronaldo, to musí jít z vrchu. A pak tak. Přes někoho, jako je Ronaldo, který to tam prostě bude hypovat a motivovat všechny tyhle mladý kluky být tím vzorem, což on bez pochyby je. Ale nemůže na to být sám. Já bych tak možno zhrnul, že může být Ronaldo problém, ale může být pre istú skupinu hráčov, ktorí jednoducho, to, že príde Ronaldo, sa z toho akože úplne nie zoserú a že jednoducho budú nasledovať, ja neviem, toho Maguire, však Maguire môže byť ich kamarát. Možno Maguire je pre nich, akože, chápeš ma? Rozumieš, že proste sú v kabíne a proste je to Angličan, rozumieme si spolu, tak my ideme za ním. Nemusí ísť okamžite za Ronaldo. Tak o tom sa taký mluví, no, že je to Angličanie proti tým zahraničným hráčom. No práve. To kľudne môže byť. To môžu byť proste dve skupiny a jedna ide proti druhé. Ale jaký jediný Angličan hraje fotbal v United momentálne nejaký? Ale sorry, ale ako ja, když si vybavím ty Angličany, tak to máš. Van Bissaka, Lingard, Henderson, to ty nemají vůbec nárok. Show. Jako no, s pominutím nemají nárok na to vůbec jako si dovolit na něco stěžovat, protože prostě nic nehrajou, že jo? Jo? Takže, ale Bulvár nevím, rozprával práve Maguire, Van Bissaka a myslím, že Show to bol, alebo Rashford. Práve táto trojica. Mne vždycky to nejlepší situácia United sa hodnotí, když si pustíte Sky Sports a sedí tam Roy Keane v tom studiu, který už prostě někdy ani nemá sílu mluvit. Jako, a myslím si, že on musí z toho být úplně hotovej, protože když si prostě pro tehdy jako a hlavně ty jeho United byla fakt ikona, kde on si byl, nepodával ruku s rozhodčím a nepodával si ruku se soupeřem a prostě, když ho někdo nasral, tak mu skočil na koleno, nechal si dát červenou a prostě šlo o princip toho, že jsi hráč United, jo? I jsem různý byly rozhovory, kdy prostě třeba Rooney, že jo, říkal, že tam přišel se Vrtonu nos nahoře, tak dostal dvě bomby v tunelu a hned se jako uklidnil, což samozřejmě neříkám, že by se mělo dít, ta doba je jiná, nejen ve fotbale, ale i v té společnosti. Konec konců to říkali Mourinho, že prostě dřív měl v Chelsea ve 23 letech chlapy, dneska to jsou prostě kluci, kteří jdou domů hrát konzoli, jdou streamovat na Twitch a budují si nějakou svoji značku, oblečení, kolekci a tak dále. Ale je to samozřejmě jiný, ale prostě mě vždycky úplně štve, samozřejmě jsou to fotbalisti, to profíci a tak dále, my se tady o tom jenom bavíme, ale vždycky mi přijde, že si nejvíc stěžují ty, co vůbec na to jako nemají v tu danou situaci právo, jakože prostě jak si může stěžovat Van Bissaka, který je prostě strašný a naopak jediný, kdo si mohl stěžovat, byl nedávno Dalot, který úplně nepochopitelně nějaký zápas prostě leštil lavičku a přitom hraje Van to jako velmi, velmi, velmi dobře, jo. Takže nevím, no. Tohle mě vždycky úplně zarazí, že si po každý stěžují hráči, který prostě nic nehrajou nebo sedí na tribuně, no, jako. Takže asi můžeme jít dál. Jen už se tady klepe na Arzena, jsme úplně přeskočili. A jinak bych chtěl dodat, že to jsme se bavili o Liverpoolu, že mají 5 výher v řadě, ale Chelsea má taky, takže kdyby náhodou, tak ještě tam je šance. Poslední jen otázka na Luba, který tady zmínil před podcastem, jak by si přál podepsat Pogbu a udělat francouzský defenzivní duo, tak jemu končí v letě smlouva. Myslíš to vážně, nebo si tady z nás děláš prdě ne, akorát? Tak nechtěl bych Pogbu samozřejmě jako hráče, jo, ale lidsky vůbec. A jako souhlasím s tím, co říká Velko, že prostě on není schopný zahrát víc zápasů v řadě a jednoho Lukaku, který si otvírá držku, když se mu zlíbí, jako máme, jo, takže nepotřebujeme ještě Pogbu. A myslím, že ten tým je tak vybalancovaný, hlavně charakterově, kdy tam prostě fakt až teď na toho Lukaku a nejsou jako charakterový problémy, že mi přijde, že fakt drží při sobě a do toho tam nacpat Pogbu, i přesto, že prostě pivot s Kantem se mi líbí náramně ve Francii, ale samozřejmě, že ne. Ještě představa, že kolik by si tak mohl říct, 400 tisíc týdně, tak děkujeme, no. To si tam radši nechám hrát Gallagra, nebo radši, stokrát radši nechám hrát Gallagra a Barkleyho. Další. Mm-hmm.
Možná i, no, no to ne, to, to, no, tyhle, tak to, to je hodně velká Sofína volba, tyhle. Okay. Pojďme se z United přesunout na tým, který má šanci v příští sezóně hrát Ligu mistrů, to je Arsenal. Dneska jsme si tady pozvali Jimmyho, fanouška Arsenalu. Jak vidíš šance na čtvrtý místo pro Arsenal? Vím, že máte 3 body dobru. A zápas dobru před Tottenhamem a United. Vezem vypadá asi ze hry, k tomu ještě hrajou Evropskou ligu, s tím, že mají maximálně 13 hráčů, který můžou hrát základní sestavu, to nevypadá. Z jejich šance mám moc dobře, ale k tomu se vyjádříme později. No, Johnny? Jo, asi platí to, co jsem říkal už v tom předchozím podcastu o Arsenalu. Naštěstí se v tom nic moc nezměnilo, že tedy Arsenal je největší favorit momentálně a to jenom pokud se jako na jejich hře něco diametrálně nezmění. Ale zatím se zdá, že všechny ty strašáky, co jsme tam i zmiňovali, se zatím daří jako tak nějak bořit. Jednak zůstávají psychicky silní, což potvrdili třeba v zápase s Wolves. A což je třeba rozdíl oproti Leicesteru, který byl, že vždycky poslední sezóny vždycky vysoko a na konci se lišky musely trošku stáhnout v ocas. A vypadá to, že Arteta fakt přiměl všechny makat za společnou věc a vlastně to, o čem jsme se bavili u United, že tam prostě z toho vrchu nastavil tu náročnost, kterou teďko ostatní respektujou a ty, kdo ji nerespektovali, tak už jsou z klubu pryč. Stejně tak vlastně jsme bavili o těch zraněních, tak ty zatím nepřicházejí, že vlastně jenom v řádu tak jako jednotek, teda až na Tomiasa, který chybí v podstatě už od nového roku, ale překvapivě se chytil Cedric, který předvádí celkem stabilní výkony. A když už někdo chybí, tak je to třeba Martinelli nebo Smith Rowe, takže ty se tam prostě točí podle toho, kdo zrovna je k dispozici. A teďko v posledním zápase, když chyběl Ramsdale, tak i Leno zvládl tu svoji roli a vychytal Aston Villu. A vlastně i Pepe s Nketiahem ukázali, že můžou mít nějakou svoji hodnotu v určitých fázích zápasů. A když tam přijdou, tak jsou cítit a minimálně jako udržej takovou tu útočnou aktivitu ve chvíli, kdy už spíš bráníme. A ještě teda bych zmínil jeden takový taktický prvek, který vyšel Artetovi. On vlastně změnil tu původní 4-2-3-1 na 4-3-3, kdy Xhaka hraje výš. A takže se s Odegaardem vlastně dělí ty povinnosti jak dopředu, tak dozadu. Takže si Xhaka mnohem méně dostává do takových těch situací, ve kterých prostě vždycky udělal nějakou svoji chujovinu a tak. No. Takže to je taky důležitý. Já mám tady ještě dvě podotázky, jednu ze vzora, jednu ze spoda. Do konce sezóny zbývá ve vašem případě 9 zápasů a na Chelsea ztrácíte pouhých 5 bodů. Myslíš, že má Arsenal ještě šanci na to přeskočit Chelsea v momentální situaci? A druhá otázka je ze spodu. Tottenham pod Spurs, Tottenham pod Contem, jaký na to máš názor? Jen 3 body. Teoreticky 6 s vaším zápasem k dobru. Považuješ ho pořád za největšího konkurenta o čtvrtý místo? No, jenom dodám, ten zápas k dobru je určitě Chelsea Arsenal, ten není ani vypsaný, to se pro ně bude hrát úplně na konci sezóny, když to bude úplně od ničem, jakože nebude to rozhodovat možná ani. Jo, k tomu bych ještě dodal, že vlastně před zápasem United Spurs jsem si udělal takovou tabulku vlastně soupeřů, který zbývají Arsenalu, Spurs i United. A tam to vypadalo, že Arsenal jako má vlastně ty 3 zápasy k dobru s těžkýma soupeřema. Ale není to úplně tak, protože že původně to bylo Liverpool, Tottenham a Chelsea, ale vlastně s oběma ty týmy, se kterýma soupeří, budou hrát taky. Kromě Chelsea, Tottenhamu. Nebo vlastně jako v jinak, tu chvíli to tak jinak bylo. Zápas Chelsea s Arsenalem je vypsaný na 20. apríla. Jo, ok. Neboli dubna. Neboli dubna, ano. Já jsem to udělal kvůli tobě, velký. A k té předchozí otázce, tak myslím si, že to, jestli Arsenal může dostihnout Chelsea, závisí spíš na Chelsea, než na Arsenalu. A teďko vlastně jsem dost vlastně zvědavý na Chelsea, až teďko přijdou ty složitý zápasy, protože jsou pro mě teďko dost nečitelný, jelikož hráli strašně moc zápasů teďko s týmy, který by vlastně jako měli porážet a zvládali to.
A oni ještě, tomu už není, ale těžký zápas. A? Kromě teda dohrávky s Arsenálem, tak Chelsea už měla všechny nahoře. A United? A na konci ligy, to je poslední zápas, ne, myslím. United. United. Tak to, se, to už nepočítáš jako těžký zápas. No, jako myslím si, že na konci sezóny ty tři body, nebo doufám, nebudou hrát takovou roli jako ty předchozí dvě sezóny, no. Takže si myslím, že spíš, než že by to nebyl těžký zápas, že už se nebudou, že ty body nebudou tak důležitý, no. Jako, že ty předchozí dvě sezóny. No, pro Chelsea, tak jako s těma vašima titulama, to mi je jedno úplně. Ne, ale že předchozí dvě sezóny muselo se vyhrát, tak nejdřív to vyšlo na Wolves, že jo, výhra, oni jsme dostali od, s kým to bylo, s Aston Villou, a naštěstí nás zachránil Tottenham teda, ale takže spíš si myslím, že už na konci té ligy, jelikož tam trošku vypadá to, že je polštář, že by to nemuselo být tak rozhodující, no. Ale třeba se budu plíst. Já většinou tady, když něco řeknu, tak se to stane přesně naopak, no. Tak povedz, že United třeba nebude v Lize mistrů. Budou tam. On říkal, že Liverpool vyhraje. Já jsem říkal, že favorit je United pro mě na top 4. A taky se mě zajímalo minulý podcast, jestli dopadne líp Southampton nebo Brighton. Tak Southampton od té doby 3x prohra, Brighton 4. Děkujeme, nashledanou. Takže smůla. Jinx. Lubo, klepej se na třetím místě. Před Arsenalem. Klepej se. Tak jako, kolik tam je? 5 bodů, myslím? Tak pět, samozřejmě pět to jsou dva zápasy. Zájemný zápas. Musím říct, že jsem se klepal dost, když se začal prodávat klub, ale prostě nějakým pro mě fakt zázrakem, a nečekal jsem to, se zvládnul ten zápas Leicesterem, uváčil se vlastně Newcastle, na který jsem si teda vůbec nevěřil, a to bylo vlastně velký štěstí, nebo štěstí, prostě to bylo velký fotbalový Havertze, ale 1-0 v 90. minutě, tam už to vypadalo na dělbu bodů, ale po dlouhý době, nebo když se vrátil Havertz základní sestavy, tak zase ty zápasy prostě vypadají, že máme jako daleko víc v rukou, že kromě prostě těch spálených šancí a někdy dost jako nudný hry, která prostě se občas z toho zápasu našeho stane, tak to vypadá docela dobře, protože pět výher v řadě jsme neměli, ani nepamatuju, to snad bylo možná na začátku sezóny, možná ani to ne. A v prosinci jsme to ztráceli, kam to šlo. Všichni jsou zdraví, hlavně se uzdravil, nebo všichni kromě Chilwella, uzdravil se Reece James, což jestli jste třeba koukali na Burnley, tak to je prostě krajní, to je hráč, který dokáže sám v podstatě vyhrát zápas, i když je to trošku, jak to říct, zvláštní, že je to pravý back, ale opravdu ta hra tý Chelsea na těch winbackích pod Tuchlem stojí a on je fantastický tuhle sezónu. Mrzí mě, že se tolikrát zranil, protože si myslím, že by měl minimálně stejný čísla jako Arnold, že se mohlo jednat fakt o jednu z nejlepších sezon krajních backů v Premier League, protože už teď má, myslím si, 6+7, což je samozřejmě skvělý číslo na krajního backa, anebo na, i na wingbacka, ale jsem si teď jistější, jinak jsem se docela bál, vím, že tam bylo hodně dohrávek, Arsenal měl dohrávky, Spurs měli dohrávky, těm to tolik teda nevyšlo, a nechci říct, že bych s tou top trojkou počítal, ale pokud to tak dopadne, tak s tím budu spokojený, no. Vilko, ty už jsi podle svých vlastních slov rezignoval z United na boj o čtvrtý místo. Každopádně mám na tebe otázku. S Arsenalu se dlouhodobě dělá sranda, že navždy čtvrtí, ale v posledních pár letech se úroveň Premier League tak zvedla, že čtvrtý místo má o dost jiný náboj, než to bylo 10 let zpátky. Jak se na to díváš? No, je to jasné, že prostě tady bylo být čtvrtým, nie že by to bylo zlé, ale jednoducho nebol si možno v tom boji o titul alebo niekde. Teraz je čtvrté miesto, má cenu zlata, dá sa povedať. Konkurencia je veľká, bude ešte väčšia ďalšie roky, takže to už je teda tam také, by som povedal, také nostalgický vtípek. Ale čo by dali za to ostatné týmy, čo za to možno dá, možno, ešte to nechcem nejako uzavrieť, čo možno za to dá Tottenham, United, West Ham, alebo čo by dali za to, že by mohli byť čtvrtý ako Arsenal. Akože fakt veľký kredit za tomu, ako
ako ide Arteta hore, ako ide celý Arsenal hore, to akože fakt, akože klobúčik, okay. Takto dole brutál, ale akože je to extrémne vtipné, že Arsenal, ktorý síce má výborný rok 2021 za sebou, takže tomu Arsenalu sa pred sezónou proste nedávali nejaké šance, možno 6. miesto, možno sa mu tak dávalo, tak ako také odhady, predikcie, a jednoducho, že ten Arsenal, ten mladý Arsenal, ktorý jednoducho tam nemá možno až toľko skúseností v tom týme, tak jednoducho je pred týmom, ktorý investoval toľko miliónov, ktorý tam má proste Ronalda, ktorý tam má proste Bruna, ktorý tam má proste toho Pogbu, ktorý chce 500 tisíc a nechce podpísať kontrakt, ktorý tam má fakt obrovské mená, a že Arsenal je pred ním. Tak akože to je brutálny shoutout pre Artetu a pre celé vedenie. Hej? Takže brutálno. My dva společně jsme v posledních dvou podcastech tuším předpovídali, jak skončí top 4, oba jsme se shodli na Spurs. Stojíš si zase názorem, měníš na Arsenal? No, akože ono to je také, že já v tomto podcastu zmením na Arsenal, prídu ďalšie tri kola, zase to celé může prekopať. Je to také, že hore dole, tak nebudeme si klamať, je to jednoducho hore dole. Teraz momentálně, keby mi dáš peniaze, tak sadím na Arsenal, jednoznačně. Ja si taký. Jednoznačne, ale vravím, budeme robiť ďalší podcast, bude 32. kolo, 33. kolo, kto vie, možno Kaneovi zadrbe v tej jeho hore a proste dá tam 3 každý zápas a budú pred nimi. A ja som spíš ešte neodpustil im tú výhru nad náma, takže takže som přešel. Okay. Meníš kabáty, okay. Takzvané. Přesne, no ty máš čo říkať, ty už kupuješ dresy, ty tak tie výprodej zrovna. Vy máte výprodej každý rok, kámo. Ešte aj na lístky máte 3+1 zdarma, alebo 2+1 zdarma. Tolik nás sedí, ale blázni. Počkej, oni to dávají na sedačky, na stadion, že jo? Aby to vypadalo, že tam jsou lidi, tak pak si to můžeš říct zadarmo. Koko, no, to dostávají v Mekáči, dostávají. Je to tím, tak? Happy meal. Koko, normálně chodí Guardiola, jak jehový starozdávek lístky, kámo. A má je klope po domoch. Já vám řeknu, co jsem vystal, vtipná storka. Já mám, že jo... Potkal jsi šestýho fanouška? Já mám tady jsem měl oběd. Ne, počkej, ale vlastně já mám další, pojď, promiň, jenom mám dalšího fanouška City. Víte, jaký to video, jak byl pro Vedo United, ty hrajou 1-2, s kým to bylo, s Queen's Park, prostě ten titul. Queen's Park, vytoužený. No. A jak Aguero dal gól a pak tam mluví ten starý pán plešatej a říká, že je fanouškem City od asi roku 1950 nebo 60. Tak to je další fanoušek vlastně. Mm. Já nevím, jestli si to nepletu, ale pár let zpátky nějaký, nevím, jestli odešel někdo takovej, možná se to pletu, ne. To nemusíme ani zmiňovat asi. Já jsem chtěl něco říct a úplně jsem to zapomněl, bo. Promiň. Jo, vtipnou storku. Já žijem, studuju v Anglii v Londýně a mám normálně univerzitní e-mail, anglický, a v Anglii jsou takové stránky pro studenty, kde když si synchronizuješ univerzitní e-mail, tak ti chodí slevy a nabídky na různý jako věci, slevy na Adidas, Puma, Bůh ví co, oblečení, cokoliv. No, takhle jsem nedávno pár týdnů zpátky čekoval e-mail a přišel mi právě od jedné z těch stránek e-mail, že mají spolupráci se City a prodávají lístky na Sporting za 20 liber. Tak to je zadávno, jsem šel na můj profil, koukal jsem se, jestli tam nemám nějaký jako personalizovaný reklamy, že jestli to není kvůli tomu, že jako jsem fanoušek City, tak říkám jako klukům, co chodí na stejnou univerzitu, hej, přišlo vám tohle taky ovšem normálně, to posílají. Je to tak, studenti zdarma, no. Kámo, na ISIC zľava, vieš? Na ISIC, kámo. Tak na florbal, jdou děti, zdarma. No, pojďme se přesunout k Vezemu, který stejně jako United zboje o 4 už asi vypadly. Každopádně Vezemu se podařilo něco, co bych považoval až za sezónní úspěch, a to je porazit Sevillu v evropské lize. Což se od roku 2016, jestli jsem nemýlím, povedlo jen Slávy. Přesně. Slávy Praha. Yes, jedeme. A ke faním těžkým klubu, já jako nemám na výběr. no,
To se nečekal, že je porazej, no. Ty teda mají dokonce o dva zápasy navíc než Arsenal a ztrácejí už 6 bodů. To je hotový. Jo, ale pořád je tam na 6. místě United, jen 2 body napřed, co nějaká konferenční. A ze 7. místa je nějaká kvalda ještě. Loni až 8. bylo. A ono záleží, kdo vyhraje FA Cup. Záleží na FA Cup. No, kdo vyhraje Evropskou ligu a tak dělej. Okay. Ale aktuálně ty baví a ty až 6. místo. A premiér teda a Ligu mistrů, ne? Takže vlastně teoreticky třeba 9 týmů by mohlo být prostě... Ono nějak za určitý konstelace z nějak i jako jenom 3 týmy můžou jít do Ligy mistrů. Jo. Kdyby, nevím, tam nějak vyhrál anglický tým Ligu mistrů a West Ham vyhrál Evropskou ligu nebo něco takového. Tak to okay. Takže 4. místo není dobrý, ale... Ale jenom jako bylo to by ta hrozná náhoda. Hrozná náhoda, ale Ljubo, určitě 9 týmů nemůže jíst. Tam je nějaký limit, že se to... No myslím, asi jo, no. Ale by to zajímavé, ale... Byla druhá Premier League. Ale vy si představte, že United skončí 6. Nějak se to neposuní a prostě Roncek v konferenční lige. Prostě bude hrát proti... Nevím. Si vyřídí střídavý starty do City. To jsme se bavili už před sezónou, že bychom Ronska brali tak maximálně na Ligu mistrů, jinak asi DNA, že jo, klasicky. No jasně. Jo, no. Nic, chtěli jsme se bavit o Bezemu, který teda pořád na dvou frontách, slušný výkony. Jdu se podívat, z hlavy si nevybavuju, koho mají v té evropské lize teď? Lyon. Jak vidíte šanc Bezemu? Postup. Jo, postup? Jo, já si myslím, že... A po Lyonu má je Barcelona, myslím. Barcelona nebo Frankfurt. To je hotový, no. Jako ta Barcelona, pro mě to věd, jako... I když ono... Já jsem čet, nebo koukal na takový vtipný obrázky, jak slaví ty fanoušci, ty Barcelony stříkají si ten šampus od toho ksichtu a jsou na tom třetím místě. Ale ještě další bylo, že úplně fotky jak slaví, prostě tam byly nějaký old school fotky, že z titulu z Ligy mistrů a že u toho bylo, že Xavi přebral Barcelonu, která ztrácela 12 bodů na titul a momentálně ztrácejí pořád 12 bodů, že? Ale samozřejmě což je jako úplně nic neříkající fakt. Jako, přesně no, ale je to jako na pobavení dobrý, přesně, ale jinak, jako dobrý, Barcelona se jako zvedla ho velmi, až jsem to nečekal pod Xavim, který vlastně prvních těch 10 zápasů hrál juniory, úplně neznámý nám jakoby hráče, zkoušel si různě a tak, velmi zajímavě posílali, chytil se jim Auba, k tomu pak může něco říct asi Johnny, proč... No, to tady ale tak tam ty problémy asi byly nějaký charakterový vůči Artetovi, předpokládám. Ale jako nemyslím si, že má West Ham šanci na Barcelonu momentálně. A co se týká ligy, tak to je to jako 100% ani omylem nemůžou být jako v top 4, si myslím. A je to a v top 6? V top 6 já si myslím, že ne, protože prostě oni mají fakt jako to je ta bolest toho West Hamu, kde ty majitele prostě nejsou ochotní fakt přivíst hráče, a když už nějaký přivedou, tak přivedou prostě hráče typu Alexe Krále, který je absolutně neprověřený v anglickém fotbale. Za mě prostě, i když mu to přeju, přesně tak, navíc vůbec nedostane prostor. Hraje radši prostě Vlašiče na CDMku, nebo Fornalse prostě hraje někde místo Krále. Takže prostě tohle je zabíjí, jako minulou sezonu jim to zabije, tak letos prostě znova. Posledních zápase hlavně nejvíc kontroverzní změna sestavě, že Lanzini hraje před Benhamou, který měl předtím celkem slušnou formu, co si pamatuju, jeden z nejdůležitějších hráčů ve Zemu, ale tady je právě ten kryptonit ve Zemu, že prostě tam oni to nemají jak rotovat. Teď Jarmolenko dal jeden gol za hrdinu v evropské lize, budiš, ale je to prostě hráč, který má na to tam přijít, když Antonia nemůže po 85 minutách a oni hráli prodloužení, tak to si nemyslím. Ale myslím si, jinak... že... myslím si, že paradoxně možná budou jako ve hře v obou soutěžích díl, než se tak nějak předpokládá. To určitě. Že to ona, asi, bych jako nepodceňoval takový ten hype prostě z toho, že budou postupovat v té Evropě, že budou mít takový ty vítězní vlně, že to možná někde lepší, než hrát jenom tu Premier League a prostě mít tam jenom ti těžký boje prostě občas prohrát a čekat na to ten týden.
Takže jako ono se ta únava jako odloží a nemusí to být tak znát. Na druhou stranu, ona to naopak může Vezemu pomoct, protože Moje staví Vezem hodně silově, běhavě, není to moc technický, jak všichni víme, a většina těch hráčů je prostě zvyklá na, to, na takovýhle vytížení hrát. Tak dvakrát. Jak? No tak půlka Vezemu je Slavě. Tak. Jo, no, ty. A to jsou všichni, to je Rice, to je Fornals, to je Bowen, všichni ty hráči jsou prostě silovýho typu, běhavýho typu a hrajou to prostě tak, že dokud neunaví ten druhý tým, tak pak můžu začít střílet góly. Takže to je takovej ten prvek toho překvapení, kterým teoreticky může v té lize pomoct, evropské lize, mají teda Lyon, kde je nejlepší hráč Paketa, to vypovídá asi o všem. A no, to je za mě vše velké, jak to vidíš. Nemyslím si, že Evropská liga. Hrozně bych si přijal zápas West Ham Barcelona. Fakt, hrozně bych si to přijal. To je za mě úplná jazda. Ale nemyslím si, že mají šancu, ale hrozně bych jim přijal aspoň tu konferenční ligu. Že by prostě boli v Európe aj ďalší rok a to by bolo asi fajn, ale za mňa trošku možno zlyhali, jednak možno aj smola, tým, že sa im zranil vlastne Ogbona niekedy v decembri. To je veľká strata, samozrejme nejako to lepia, ale Ogbona je dármo trošku iný level ako Dawson a teraz si rýchle spomínať meno toho ďalšieho stopera, ktorý tam je. Diop. Jo, presne Diop. Diop. Jo, takže trošku iný level a nehovorec o tom, že za mňa zlyhali v januári, kámo. Doteraz sme riešili, že čo keď sa Antonio zraní a teraz Antonio absolútne nemá formu, nedáva vôbec góly a oni tam minulého roku priviedli aspoň toho Lingarda na hosťovanie, dal tam borec 6-7 gólov a poťahal ich, ale v tejto sezóne tam nemajú fakt, ťahá ich Bowen, ale akože nerozumiem tomu, že prečo sa nepokúsili alebo prečo nezískali nikoho do tej ofenzívy. To je za mňa akože veľká smola a veľmi nešťastné riešenie. Ale akože prajem im hodne, aspoň tú konferenčnú ligu, keď sa to nejako poposúva tá Európska liga, tak snáď im to vyjde a že proste budú aspoň v tej Európe, pretože predvádzajú solidné výkony a keď budú v semifinále Európskej ligy proti Barcelone, tak to bude pre nich najväčší zápas posledných XY rokov. Takže ja im hrozne fandím, ale jak povedal Ľubo, že nemyslím si, že majú nejakú šancu v tej lige alebo Európskej lige. Ale akože hodne budem fandiť, hlavne teda v tej Európskej lige samozrejme. V lige nech sú tam, kde sú. Johnny, máš k tomu niečo ešte? Jenom bych doplnil, že na příští sezónu už si kupujú letenky do Londýna Vilkův dvojník David Hansko a Adam Hložek. Takže... Ano, přesně. Ale Hložek ten přerost Ajax a už jde rovnou do Vezemu. A to bude interní přestup, to bude z Bčka do Ačka, to nebude ani za prachy. Já to blbý, že Vezem nehraje proti Brnu a Karviní, ty vole, nevím, komu bude dávat goly ten Hložek. A opavěr, zlým. A ten Hansko jakože real deal? No, jako mluví se o tom hodně nahlas, no už. Fíha. To fakt. Ty kokos. A co Vítík? Já mám vůbec nevím, jestli Hansko je jako typ stopera do Vezemu úplně. No, a může ho dát... konstruktivní tam bude. Tak to je jedno, na lavičku dobrý, ale stejně nebude hrát. Já by tam mohl hrát třeba defensivního založíka, až odejde ten Rice. Já jakože nepoznám Hanska, ale... já vím, že někdy hrá ľavého beka, někdy hrá stopera. Nevím, čo hrá teraz. Stopera, no, ale hodně vytahuje balón, je prostě takovej... Takže že... mohl by být ľavým stoperom, že keby hrali na troch? On je levák, no. Takže... Kope penalty. Levák mohl by být, kdyby to přetáhli na tři stopery, tak by mohl být úplně v klidu levým stoperem. To by podle mě byla dokonce i nejlepší jako role pro něj. Aha, OK. Tam by hrál i Creswell možná. No to je jedno, pojď Johnny. Jenom jednu maličkost, že West Ham říká jako veřejně, že nechce nic moc prodávat a že na Declana dali teďko cenovku 150 míň. Jako to je biznis jak kráva, oni odejde zadarmo příští rok, že jo, ty vole, to nechápu. Prosím. Ne, oni ho predajú, kámo, oni ho predajú. Já on ten, oni ten hypujou, aby no, tak nešlo. To je hype jak svině, 150 mega, to je jasný, že nikdo nedá, ty vole, za CDM. No, ale tak to je... A tak to je jasný, oni prostě nastřelí tu cenu a pak jsou připravený dolů, že jo? Maximálně 80 půjde. Kátaj se vůbec nejedná o CDM, on má prostě anglický pás, to je to, co připlatí. No jasně, ale tak to je z principu věci, že jo, ty vole.
Ale zase na druhou stranu to je taková pozice, která je možná nejfunkčnější, jako že se nemusíš bát, že se to vysere, ty vole. Že prostě ten stoper, útočník, křídlo, tam je takový, že to je fakt vidět. To CDMko se dá dost jako schovat, no. Že třeba Jorginho prostě poslední dobou je absolutně mimo formu a stejně tam je dost schovaný v té záloze, jako je takový imunní. I když on je hejtovaný teda z každý strany chudák, i dokonce může za to, že Itálie z 33 stran nedala gól a nepostoupili do finále to baráže. Tak víme, jaký byl Kante, ten tě se maskoval a potom se vyhrál za tu loptu. Ale jak čo týka toho Rice, tak akože za mňa, keď ho nepredajú, tak to bude akože hrozně velký průser. Ale já teraz pozerám, že on tu má opciu. Aha, a my máme ještě rubriku letní přestupový spekulace. Tak můžeme tam. Můžeme tam, dobré. Okay. Pojďme se teda teď přesunout k boji o záchranu. Norwich už asi prodává season tickets do Championship, podle mě, ale Burnley, Watford jsou od sebe jeden bod a Everton, který má sice dva zápasy k dobru nad Watfordem, jen tři body od sestupové zóny. Pojďme na toho. To je hrozný, ten Everton. Pojďme rovnou na ten Everton. No. Velko. Zostupiť. Zlatý Benitez. Zostupiť. Kámo, já si neželám nič viac ako zostup Evertonu. To nevyjde asi, ty. Oni mají teď jako raketu před sebou. No. Oni mají brutálnu raketu a já pevně verím, že prostě ten jeden tým ich sa aj preskočí. Nech to je Watford, kľudne, spôsobne bude prdel, kámo. Watford aspoň vymení 5 manažerov za sezónu, bude opäť sranda. Ale kámo, ten Everton v Championship, ja si to hrozne prajem. Fakt si to prajem. Burnley musí prežiť. No a mě se tyhle jinak znechutil. Normálně, jak jsem Lamparda zbožňoval jako hráče, tak úplně čím na tím víc mi vadí jako trenér. Viděl jste teď to jeho prohlášení, když nafasovali tu čtyřku od Crystal Palace FA Cupu. My se prostě ptali na ten zápas, hned jako potom na úřiště a on úplně, já to pak pošlu schválně, ale to prostě úplně takým arrogantním výrazem a nazval, doslova řekl, že dostali první average goal, pak dostali druhý, pak prostě tam něco spadlo, že měli smůlu a pak dostali třetí. Tak to bývá většině. Tohle prostě řekl. Tohle jako úplně na rovinu řekl, úplně bez žádný hamby, prostě dostali čtyřku, úplně přejel prostě Crystal Palace. Řekl bych, že co se týká skladbou týmu, rozhodně slabší tým, než co má dostupný Everton. A prostě tohle si Lampard dovolí říct, podle mě Everton dostal víc gólů pod ním, než pod Benitezem za celý ten půl rok, co tam byl. Jako. A úplně mi to přijde směšný, jakože já teda nevím, jestli takhle mluvil, i když byl v té v Chelsea, protože to jsem asi vnímal jako jinak, ale on mluví jak Mourinho, ale trénuje prostě, já nevím. Jak kdo? Benitez. Franz Traka, jako já nevím, Benitez. No. Se připravuje na kariéru ve Sky. Do France Minales. No. Jako já, fakt to jsou přesně jak říkáš, Johnny, jakoby, on když tehdy byl v tom studiu, tak měl strašně dobrý připomínky a strašně rád jsem se na to koukal, fakt věcný, objektivní a tak dále. A z toho jsem usuzoval, že bude fakt fajn jako trenér, že mu to prostě myslí, ale ta jeho, že trenérská naivita prostě dovede Everton jako úplně ke zkáze, protože Premier League není tým, který dostává tak laciný góly jako ty jeho týmy. Jak už to byla Chelsea, která dostávala góly ze standardek, z centru, po strašných chybách obránců. Silva dělal chyby, prostě takový hráč, který odešel Lampard a za rok a půl nezahrál špatný zápas, možná jeden, průměrný nějaký. Rudiger byl na vyhození, stal se z něj skoro nejlepší stoper na světě, jeden z nejlepších Premier League a teď on přijde do Evertonu a prostě beci, který jsou typický anglický beci, jako Keane, Mina, prostě vodku takový tvrdý skály velký, nic moc rychlý, tak on nenutí hrát prostě něco, na co nemají. A je to jedna chyba sem, druhá chyba tam, dostávají úplně zbytečný hrubky, mimo jiný Pickford, který byl jeden z mála letos, který aspoň v tom Evertonu něco předváděl, tak začal pouštět góly, jak když chytal Kepa prostě, jo. To už jsou takový úplně spojitosti, který jako ještě v té Chelsea za něj zachránili ty kvalitní top hráči, bych řekl, i když prostě ne až tak dobře, protože taky byli tehdy úplně v bídě na 10., 9. místě, ale Everton samozřejmě takovou kvalitu nemá a jako absolutně nevím, co mají v plánu do budoucna. Zostupit.
No, takže se sestoupí Lampard, vyletí, to bude nejrychlejší angažmá možná v historii jeho. A nevím, no. Ale přál, jako tomu klubu bych to přál strašně, no. To je to hrozně. Jako Evertonu se to jednoznačně přeju. To by byl takový další příběh, jako že ty peníze nemusí být úplně všechno. Takže že prostě vždycky záleží na tom, jak je, co s nimi potom uděláš. A že tam úplně kdokoliv by tam přišel, každý jako Michael Carrick tohohle světa, by prostě postavil nějakou zadní jako linii, double pivot Ducouré, Alan před ním, aby nechal běhat Van de Beeka a vepředu by to tam někdo jako oběhal. Pak by počkal, až bude unavená obrana a hodil by tam ty technicky nadaný hráče. Ale ne, prostě Lampard pojede pořád svoje 4-3-3 a bude se snažit hrát fotbal s týmem, který na to rozhodně nemá, no, jak říkal Lubo. Takže asi tak. A ještě jenom bych určitě řekl, že by mělo být Burnley jakože to na jehož úkor se zachrání. Mm-hmm. Taky bych si typlal Barne, no. Tam by som sa ešte vrátil možno k tomu, že my sme sa tešili z Lampáda, že dostal priestor, že bude manažovať a teď, všetci sme to prijali, ale ja už som to vrával v minulom podcaste, kde bol aj Liam, že proste spätne, keby mám vyberať, a že už som to vtedy povedal pred troma týždňami alebo koľkými, že proste Everton mal fakt vsadiť na manažera takého záchranného typu Sam Allardyce, záchranica, a ďalšiu sezónu budovať. Ako sa teraz snažiť robiť nejakú, ako sa povie, koncepčnú prácu a ako tam má Lampard, ako si to povedal, ľubo niečo skúšať, hrať nové úplne teraz, keď sa musí zachrániť, tak ty môžeš drbať celú nejakú taktiku, pekný futbal, ty sa musí zachrániť. Jednoducho títo Allardyce-ovia a títo manažeri na to sú geniálni. Pretože oni by to nakopávali na toho Calverta-Lewina a proste dali by ten gol. Přesne, no. Ale prostě normální, přijdeš, přesně jak říkal Johnny, přijdeš zachránit tým, v první řadě uděláš obranu, chceš prostě vyhrávat zápasy 1-0, 0-0 hrát, sbírat každý bod, co to jde. Ale Lampard to dělá, jak, nevím, on by možná třeba trénoval dobře PSG, který je schopný dát prostě 6 gólů a 3 dostat, jako nebo já nevím. Mm. Jako samozřejmě ustřeluju, ale jako přesně teď, jak říkáš, úplně nechápu to, co přemýšlejí v tom Evertonu. Znají tu historii toho Lamparda, v každém týmu, kde byl, dostával góly, potřebuješ se zachránit a vezmeš si ho tam. Mm. Tak dobře jim tak, no. Je to tak? No a jinak taky toho Burnley má Wouta Weghorsta, že jo? Takže ten nová... Jo. A už jste slyšeli, proč Wout Weghorst přestoupil do Burnley? Ne. A vlastně to bylo kvůli covidovým opatřením, že byl jako jeden z mála neočkovaných Bundeslize a měl tam přísné podmínky a Burnley je jediný tým skoro na světě, který to nekontroluje. Aha. Takže... Aha. Takže tak. To vysvětluje hodně věcí. Hmm. To je jedno. Já budu dělat, že jsem to neslyšel, pořád si z toho budu dělat prdel. Aspoň Weghorsti. Přesně. Vznikla nová míra ceny. Jeden Weghorst. My sme to včera s Lukym vyťahli, my máme ešte inú mierku a to jeden Solanky, to je 20 miliónov tiež. No počkej, anebo jeden ten, jak sa to, Brewster, jak sa čte. Brewster, no. Ten stál kolik? Z Liverpoolu, no. 25, jo. Sheffield stál, asi 3 góly za svého zápasu dal. A Weghorst je koľko míra? 15, ne? Stál. Ještě míň možná. Je 15. Weghorst je 15? Myslím, že to bylo určitě po 20. A, 14, ale zase 14, jedinej, ale dátali jsme 15. Zase jediný Ryan Brewster zaflexil s medailí z Ligy mistrů, to zase jen tak někdo nemohl. To je pravda. Takže jeden Weghorst je 15, jeden Solanky je 20 a jeden tento, jak se pově. Brewster je 25. To je krásná míra, by som povedal. A potom je Harry Maguire 80. No nebo Lukaku, za to bys měl celý tým, vole. Barney určitě. Řekni, který tým si koupí za 115 mega odborníka na rozhovory, ty vole. PR manažera Lukaku a to je. Děkujeme. Tady to ještě robí zle. OK. Pojďme se posunout k Newcastlu, který momentálně zastává 14. místo. 2 body na 13. Brighton, který má už tak 6 prohr v řadě. Sorry. Je to smutný, jo. 6 prohr v řadě. Posledně hráli s Watfordem 2-0, v té době, že to nějak nestřílím opět, já jsem a nevím. Nelepí to. Ale za těch 6 zápasů dali jeden gol, tak to je hustý, ty vole.
Škoda, že Danny Welbeck dává gol jenom Chelsea. Teď by se jim hodil tomu Brighton. Ne. Nevadí. Jo, no. Myslíte si, že Newcastle už je úplně zachráněný? Vypadá to teda asi, že on na sestupovou zónu mají náskok 9 bodů, 3 zápasy, což kluci jsou rádi, když vyhrajou za sezónu tam Norvičové a tohle. Norvičové. Takže on se nějak říká, že 5 nebo 630 bodů stačí na záchranu většinou. Někdy bylo 40, někdy bylo 40, ale už to znížilo posledné roky právě. No, jako samozřejmě, kdyby, jako můžeme si říct, že vyhraje Watford 9 zápasů a bude v Evropské lize, ale to se nikdy nestane, takže... Jako... Čím víc je potřeba bodů na titul, tím jako méně je potřeba bodů na sestup, mi přijde. Já si myslím, že dvě, no, já si myslím, jako... že dvě výhry budou stačit Newcastle, aby se zachránili. Hmm. No. To je 37 rád, bodů, když... to je podle mě už jsem... závodou prostě. Jako nesestoupí, to je jasný. Jako oni hrajou i docela hezký fotbal, jako teda, když nepřijedou na Chelsea, kde teda si stoupne 10 lidí do vápna, ale prostě funguje tohle, zas na tyhle týmy funguje, ale trošku mě zklamali proti tomu Evertonu, teda nejenom proto, že jsem se na ně vsadil, ale jako hrajou poměrně slušný fotbal a my jsme tady už hodnotili, že i ty nákupy dávají smysl a očividně to, co neudělal Everton, tak udělal Newcastle. Jako Everton samozřejmě doplnil zálohu úplně jako trošku zvláštně. Newcastle si nakoupil za mě velmi, velmi chytře, zase se opakuju prostě do obrany a funguje jim to. No. Takže a tam tak možná zajímavý, že víc než ty nákupy těch hráčů mnohem větší impact má možná jak Howe, tak i změna toho majitele, že mi přijde, že, tak, že mají úplně jinou mentalitu než před Vánocema. Že mají prostě v hlavách, že jsou teď jako větší, bohatší a že si můžou víc věřit. Nejvíc je to vidět třeba na Jolintonovi nebo Fabianu Šérovi třeba, který už bychom nikdo nevzali ani do čempu. Že? Tak to teď vypadá jako super stoper. Tak spojeně Šér Wood, jak tam Šér nakopává ty lopty s tou jeho kopacou technikou na toho Wooda, tak to je teda se pozerať. Akože Sean Dyche se může učit. To je ono. A k tomu Newcastle, tak to vlastně. Za mě zachráněný a já se na to extrémně těším, už to dávím třetí podcast, jediný Luboj nechcel, aby se zachránili, ale Luboj nechcel, on se jich bojí dalších těchto ropáků, jak je teraz už... Velká konkurence. Velká právě nahradní. Je, právě. Ropa dochází, ropa je neobnovitelný zdroj, bohužel. Měl to být velký kámoš a brácha a teď není, no. Teď jsme bráchové s Liverpoolem a z United. Je to tak? Takže... Prostě Američania. Díky za přijetí do rodiny, chlapci. Je to tak. Vyjebaný kapitalismus. Budu se koupit kanály na to, na jak tomu říká? Na NFL. My budeme mít MLB, ráde. Baby Root. Tak jak chcem sledovat United, tak těž to musím kupovat v balíku a prostě Tom Brady automaticky mi tam vyskakuje. Jo, no. Hlavní reklamní magnet, Tom Brady. Je to tak? Tom Brady a Ronaldo. Kámo, to už máš pod jedním. Počkej, ale když jsme u toho, tak jsem... Tom Brady vám de facto platí výplaty pomalu. Jo, ale viděl jsem takový vtipný... holdingu. Jo, no. Viděl jsem srovnání, kde byly profily na Twitteru těch největších klubů v Anglii, ne? Byl tam Chelsea, měli a v popisku, jako v bio, měli jako mistři světa, držitele to. Pak tam bylo City, prostě medaile, držitele tohle, pak tam byl Arsenal, něco tam měli, nevím, že pícha severního Londýna, nevím, něco takového. Pak tam byl Liverpool a United. Kupte si drese, slevou 25%. A týpek pod to nějaký úplně 300 tisíc lajků a jenom tak dík, že můj klub prodává drezy místo, aby se chlubil trofejem a nebo něco takovýho, tyhle. Jo, ale tak... to pak zmínili dokonce. Jo, to jsem už nekontroloval, ale jako začal, velmi... A pár hodin začalo kolovat, to bylo vtipný. Jo. Tak my začneme robit balíčky takže... za chvíli vlastně, že pozerat se na Ronalda a Toma Bradyho, chápeš, to jakože v jednom balíku. Jo, no. Je to tak prostě, tvoje gouti a všetky vlastně no, glazerovci, kámo. To si to může no, to, že kupovat permice a k tomu letenky na Bukanis. Stampy do Manchesteru. Stampy do Manchesteru. United budou hrát v 8 ráno, že jo? Aby fanoušci
na NFL kola a hned, přesně, a hned si přepli na fotbal a pak půjdou do práce teprve, nebo zpátky. Tak by to malo být prostě, kapitalismus. Ale nech se Johnny nesměje, protože vím, jak to je aktuální víťaz NFLky. Hej, pán Kronke, majú Super Bowl. A ještě Colorado jde na Stanley Cup, ne? Mám pocit. To by treble. Přicházejí dva kluci z Colorado. To bude výprodej v létě, tyhle, cítím to. Ty vole, takovej McKinnon na křídla, tyhle, vůbec bych si nestěžoval. Prostě asi, ale si berte kámo, další rok prostě vyhrá to NFL zase. Zase Krenke do toho Colorado a ešte Arsenal vyhrá. Ty vole, titulné treble bude mať Krenke. Ovládne celý svet. A najlepšie je, že frérovi to pípne na mobilu a řekne si, jak když hraješ manažera, dobrý, tak máme další trofej. No, další trofej, odškrtneme to. Už si z nimi bol popisek na Instagram. Jo. Kam sa hrabe majiteľ, Abramovič, kámo, na Krenkeho? Čak Abramovič iba futbal dominuje, kámo, ale Krenke, celý šport. Jo, no. A Glazerovci sú druhý, no. Ty vole, ešte toho Toma Bradyho presvedčili, aby neskončil kariéru, no. Jo, no to bol Ronaldo predsa. To bol Ronaldo, no. Soccer player, no. Soccer player. Je to tak? No, dobrý. Dosť bolo pro tohle téma. Dosť bolo futbalu, poďme na soccer. No počkej, ale tak další téma je majitel Chelsea a to sa k tomu zase vrátime. To ešte není. No to se vrátím, ale to máš ešte za chvíli. Teď máme Leicester. Ja ti do toho skočím, mi sa stále páči, že sme na téme číslo 1 a ideme hodinu a pôl. Jo no, Leicester přeskakujem. Rodgers se vyhodí, nazdar. To je jasný. Vyhodí a půjde do United. Střihne si s Početínem, že jo? Brňal asistenta, vole, Početíno. Jo, ty kokos, no. Kámo, kolo ture bude asistent. Jo no, kolo. A jdem. No nic, tak. Leicester nikoho nezajímá, dobře. Přesně. Johnny, zajímá tě Leicester? Ale asi jako každýho, no. Takže nie, tak ideme dál. Brighton, no tady se pozastavíme. To je taky... Ona není moc co říct, takže... To ne, no. Převlej si dres. Klasický dvě věty. Není útočník, Maupay s Trossardem nemají formu a nazdar. A Potter bude trénovat Manchester City. Když otočím tenhle dres na ruby, jak to možná bude vypadat, tak Brighton, ne? A ještě bych dodal, že Dan jim fandí. Jinak nikdo... Můj druhý oblíbený klub. Radská pod strikem schovaný. Já kdybych někdy přistoupil do City a dám gol ve finále ligy mistrů, jsem dám dres, tak pod tím mám dres Mopa, a co? A na zádech vytetovaný Racek. Jo, no. Neboli Čajka. Eagles, let's go. Čajka, no. Čajočka. Nic, jako není moc říct, jak říkal Lubo, jeden gol za posledních šest zápasů. Kokos. Takhle jako se bojujeme o záchranu. Pojďme se podívat. S Newcastlem. Počkej, Dunk určitě. Luis Dunk. Stopírek, hlavička pěkně, gol. Tam jako nestačilo to, no. Protože za Newcastle dával gol, vole, Fraser, který jsem ani nevěděl, že existuje. Já si pamatuju, jak jsme ho hodnotil jako celkem dobrý přesup, že on čel zadarmo, ne? No, jo, čel z Bormutu, ne? Hm? Jo, on čel z Bormutu zadarmo. A teď, a tak... vole, odkoupějšejci investují přes 100 milionů liber za zimní přestupový období a hraje Fraser v základ. No, ale protože Fraser hrál Hau tehdy hodně, že jo? A jemu se hodně darilo se mu v tom Bormu se zase na druhé straně, no. On tam mal dobré sezóny. To bylo bylo, že půjde někam vejš. On jednu sezónu měl snad 15 nebo 12 asistentů. Jako hodně, fakt hodně si pamatuju. Jo. On jako nebyl špatný, jen prostě mi přišlo, že od týho, co přišel do Newcastle, jak se zahrabal. No každopádně, Brighton má před sebou ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zápasů z toho. Hraje s Arsenalem, Spurs, City, United, West Ham. Což je jako 5 z pohledu Brightonu nevyhratelných zápasů. No. A tak oni umějí překvapit. Právě, jako, oni mají dobrý výsledky proti silnějším soupeřům. Kromě City, těm to prodajem, že jim fandí Dan, to je jasný. Jeden z pěti fanoušků.
Ano. Normálně Brighton je v City Holdingu normálně brní veřejný. Já jsem to domluvil. Amex Stadium, pff, to je prostě Etihad, druhý. Jak to, Tottenham, to je vlastní Chelsea, že jo, tak jasný. Už 4 roky, vole. To je vlastní Southampton. No, to je pravda. Dlouhodobě. Nic, tak o Brightonu asi nic. Máte něco na Brighton, kluci? Johnny možno má, my se tomu Brightonu vyjadrujeme často, Johnny možno má nějakou poznámku. Jo. Jakože teďka jenom k té současné situaci, tak je to vlastně poprvé od roku 2018, co jako postoupili do Premier League, co prohráli těch 5 zápasů v řadě. S tím, že v letošní sezóně předtím prohráli jenom 4x. A sám Graham Potter teďko zmínil, že vlastně je spousta důvodů, proč se to obrátí. A dokonce jakože sám on to tam začal jakoby rozabírat, velký sympatický. Že mají podle jak nějakých pokročilých statistik hrozně dobrý začátky zápasů i druhých poločasů a často v nich dávají góly, jenom se jim to teďko prej nedaří. A druhou je to, že sám Potter je takový jako chameleon, který dokáže měnit postavení jako herní systém třeba i několikrát za hru a reagovat na to. A taky to, že vlastně Potter i hráči zůstávají pořád pozitivní, což bývá signálem, že se věci obrátí k lepšímu, teda pokud se nemenuješ Ole Gunnar Solskjær. Asi tak. Sloníčkáři to už je něco jiného za styl. Ale to je takový ten Brighton, tam je chvíli v té Premier League, ale přijde mi jako kdyby tam úplně mega patřil do té ligy, jakože fakt doufám, že prostě to je jenom nějaká chvíle, zase se jako... Nádherný staďák, hned za městem, vlak stál nějaký 3 libry. Nebylo to úplně strašný, krásný staďák, líbilo se mi to. Vůbec nemůžou se stoupit, zůstávají příští rok Evropa, druhý vezem, kluci. Chtěl by to... nějaký investice, nějakýho Weghorsta nebo něco takového. Ale nic. No dost Brighton, už toho bylo dost. Nic si nezasloužíš, mejdi. Prohrává nic. Je to tak. A pojďme se podívat na stav majitelství Chelsea. Lubo, co nám k tomu řekneš? Výbor, Don Dobrice, sně to je. Vážně. Těším se. Už si směňuješ libry za dolary? Ano. Ano, dobrý kurz teď. Ne, tak nejdřív bych asi řekl, co se vlastně děje vůbec v tom klubu. Ten vlastně fotbalová asociace pro mě velmi záhadně pracuje na straně Chelsea, i když si myslím, že tam je v agenda už asi 20 let oproti nám, ale ne, to ne. Dokonce se povolili... Ty první sankce, co přišly, byly fakt brutální a v podstatě by nebylo možné, aby klub pokračoval nadále, což se furt drží třeba ve stylu, jako že nesmí, neprodává se merch oficiálně, je zavřený megastore vlastně v Londýně. Já jsem byl v Londýně akorát v ten den, kdy byly uvedeny ty sankce. Dělat rozhovory, profesionálně. Dokonce mě chytli nějaký tam z BBC a z Independentu na rozhovory a opravdu už bylo zavřeno všude, byl jsem třeba v JD Sportu, byl jsem v Sports Directu, nikde už nebyly věci Chelsea, kromě nějakých starých nebo těch old school, jakoby retro kolekcí k výročí výhry Ligy mistrů, ale nic s tím oficiálním logem. Dokonce jsem tam bavil s nějakým zaměstnancem, který říkal, že ten šéf té pobočky byl docela naštvaný, protože se to hodně prodávalo, že přijedou třeba lidi, co fotbal tolik neznají a koupí si automaticky dres toho, kdo třeba vyhrál Ligu mistrů, protože to je jediná ta soutěž, kterou třeba v Ázii ty obyčejní prostě lidi nebo v uvozovkách sledujou, ne jako fotbaloví fanoušci, takže jim docela... Jasně, je to normální po celém světě, že je je nejprodávanější dres toho, kdo byl nejvíc vidět, je úspěšný a tak dále. To teda fakt se tam dělo, nikde nebylo ke koupi nic Chelsea. Dokonce měli i limit nějakých několik tisíc liber na venkovní zápasy, myslím, že 20, s tím, že klasický výlet Chelsea někam autobusem stojí 50 tisíc liber, to se teda všechno pozvedalo tak, aby ten klub mohl fungovat. Dokonce se včera obnovil prodej lístku na venkovní zápasy plus na FA Cup, což je spíš krok od asociace, aby
v podstatě na nejslavnější ligovou soutěž nebyl poloprázdný stadion, takže to otevřeli. Pro ně by samozřejmě byla velmi špatná reklama, kdyby ve Wembley nemohli být fanoušci Chelsea, byl tam poloprázdný stadion fanoušků Crystal Palace, ale může se kupovat teda na Ligu mistrů, může se kupovat na FA Cup, na domácí zápasy ne, tam platí jenom permanentky, takže nikdo jiný, kdo nemá permici, tak se tam nedostane. Zase zajímavý, aspoň se uvidí, jak ten stadion bude naplněný, docela jsem na to zvědavej. Ale co se týká toho prodeje, tak do včerejší nebo do minulého pátku měli podávat zájemci nabídku s tím, že se situace má tak, že jistá banka, společnost, skupina, Lubo, která se jmenuje Ryanair. Skočím, že povedz do kterého piatku, lebo my to nahráváme v piatok 25., ale vyjde to trošku neskôr ten podcast. Do 18.3. Měly být podané nabídky, takže tak do 18.3. s tím, že se mělo tenhle ten týden uveřejnit ten nejužší seznam těch zájemců, což měly být tři, údajně čtyři, ty hlavní zájemci. Hodně se spekulo o Saudech, o tom Turkovi, to jsem teda říkal minule. Ten Turek byl takový komický, nakonec prý podal nabídku na špatný mail. Že to jako vypovídá samo o sobě, což si myslím, že je nereálný, aby se ti stalo, když chceš koupit něco za 2 miliardy liber. Takže to jen tak, jak to, že to spíš byla nějaká jeho kampaň. Do toho užšího výběru, takhle, na prodej teda má ten klub na starost jistá Rainer Group nebo Rain Group z Ameriky. Je to normálně společnost, která je pověřená tím prodejem přímo od Abramoviče a ten prodej údajně vybere nejužší vedení, takže Marina Granovská, já, ty, který jsou pověřený Abramovičem, předseda klubu Bruce Buck, který je mimochodem Američan, a další lidi, kteří byli povýšeni do té funkce, až skoro majetnický, aby mohli rozhodnout o tom klubu. Takže se zdá, že si toho kupce nevybere vláda, jak to nejdřív vypadalo, ale vyberou to vlastně teď ty členové toho nejvyššího vedení. A co jsou tak zprávy, tak z té Saudské Arábie se nedostali do toho užšího výběru. Údajně jejich financování mělo spočívat na velkým se zadlužování a tak dále, což se asi jim teda nelíbilo vedení Chelsea. Ten nejužší list se teď hodně mluví o dvou jménech nebo o dvou takzvaně skupinách nebo konzorcích a je to teda ten, jak už jsem říkal předtím, ten spolumajitel LA Dodgers Ted Bowley, který je spojený s tím Švýcarem Visem, který mu je asi 90 let, s Finkelsteinem, který dělal, myslím si, něco vysokého v Liverpoolu, sportovního ředitele nějakého nebo něco takového, a plus tam má za sebou obrovský korporát, který má mění v hodnotě asi 80 miliard liber. Je to nějaký Clear Lake Capital, nevím, to bych kecal, něco takového, prostě amerického. A proti němu stojí jistý Sir Martin Broughton, který taky figuroval nějak v Liverpoolu. A ten má, to jsou dva, mezi kterýma se budou asi rozhodovat. Plus tam byly třetí rodina Ricketts, která je velmi, teď se proti ní vlastně rozjela kampaň od fanoušku Chelsea, protože ty vlastně Chicago Cubs, myslím, nebo ne, myslím, ale určitě, a ta rodina je velmi pofiderní, jsou to usvědčení rasisti, homofobové, opravdu se velmi se prej údajně podíleli na kampani Trumpa, což asi není nic hroznýho, protože třeba ten Švýcar Vis se podílel na kampani Joe Bidena, nicméně podporoval Trumpa v těch nejradikálnějších rozhodnutích, třeba vůči Mexiku, právě vůči jeho vlastně té zahraniční politice. Ta rodina Ricketts má spoustu členů a každý z těch členů, je jich asi 4 nebo 5, táta, synové a tak dále, mají za sebou nějakou rasistickou nebo homofobní minulost a opravdu si myslím, že bylo velmi, je to proti černochům, proti muslimům, proti ženám, proti různým genderovým skupinám a tak dále. A myslím si, že by bylo velmi nevhodné, aby takovýhle majitelé vůbec přišli ke klubu, jakým je Chelsea, protože tam je muslimů mezi mužem a mezi ženama i třeba v nějakých klubových funkcích. Ta kampaň asi zafungovala, protože prej se stáhli, ale už i tak, že byli v tom shortlistu, mi trošku nejde do hlavy, proč
to vedení Chelsea to vůbec si vybralo. Nicméně se teda pravděpodobně bude rozhodovat mezi tím Tedem Burleym a mezi tím Sirem Martinem Broughtonem, nebo Broughtonem, nevím teď, jak se to čte, který měl údajně zveřejnit, protože sám by na Chelsea neměl a vůbec vlastně nedisponuje nějakým velkým majetkem, že by měl ukázat nebo zveřejnit ty jeho investory nebo to jeho konsorcium, což se teda nestalo, takže zatím se vlastně neví, s kým on bojuje proti tomu Todovi Burleymu. A za mě nejlepší volba, i když se tady z těch Američanů děláme srandu, samozřejmě je asi, nebo všichni víme, jak ty kluby pod americkými majitelma fungují, tak je to ten Ted Bailey, který je teda spolumajitel Dodgers, má tam nějakých 20% a já teda se přiznám, že baseball nesleduju, ale na Twitteru je jeden Američan, který fandí Chelsea a říkal, že LA Dodgers za poslední dobu představili tým, postavili poměrně, dá se říct, dream team, já ty hráče absolutně neznám, ale prý, že to docela tam funguje, že prostě chtějí vyhrávat, že by taková ta DNA tý Chelsea mohla zůstat zachovaná. Samozřejmě, jak to bude doopravdy, těžko říct. Oni tyhle ty potenciální kupci měli předložit, jak budou financovat Chelsea, jak budou pracovat s akademií, s ženským týmem, který je chloubou, vlastně Chelsea je po Barceloně podle mě nejlepší na světě, jak budou pracovat se stadionem, který ač pro mě je ikonický a mám ho velmi v srdci, tak samozřejmě je velmi nedostačující. Někde jsem četl, kdyby se zvedl o 10-15 tisíc, tak by ta revenue z těch lístků, která je momentálně nějakých 60 milionů liber, nevím za jaký úsek, by se zvedla asi trojnásobně na 210 milionů liber, ale to stavění toho stadionu, údajně si to vedení Chelsea přeje, aby zůstal na tom místě, kde je, a aby se nepřejmenovával, což je velmi náročný, protože asi všichni víte, kde Stamford Bridge stojí, mezi barákama ve Fulham zóně, teda ve Fulham čtvrti, která, nebo v Chelsea čtvrti, která je velmi specifická. A nepřeju si, aby se postavil stadion, jako má Tottenham, který je poměrně daleko od toho centra Londýna, že by se postavil úplně novej. Takže všechno tohle to museli předložit a podle toho by se mělo vedení Chelsea rozhodnout, komu to prodají, a mělo by to být údajně hotový do necelého měsíce, takže se říká, že v květnu by Chelsea měla hrát už pod novým majitelem vlastně. Takže to tak ve zkratce. Monologová situace, jak se má situace kolem Chelsea. Kdo to vyhraje, nevíme, prý je teda největší favorit ten Ted Bailey a za mě je to asi nejlepší volba z toho, co se dalo, z toho, co se dá vybrat, co se jakoby dalo získat. Takže tak, ještě byl v osudí Nick Candy, což je britský developer. Ten byl financován nějakou korejskou společností, firmou, která vlastní třetí největší penzijní fond na světě. Vypadalo to poměrně zajímavě, už tím, že Nick Candy je fanoušek, opravdu tam byl focen a chodí tam velmi často na ten stadion, což bylo vtipný, protože najednou všichni zájemci Chelsea jsou trvalí držitelé permanentky, se vždycky hned napsalo, což mi přišlo docela komický, ale Bůh ví, jak to je. A tak to byl takový čtvrtý hráč, který mi přišel poměrně zajímavý, nicméně ten se tam nedostal. Asi i hraje velkou roli to, jak rychle jsou ty noví majitelé schopni převezmou celou tu Chelsea, protože samozřejmě se na to velmi spěchá. Bylo by to potřeba před létem, aby se dali podepisovat, prodávat, kupovat hráči a tak dále, protože zejména situace v obraně, co se týká smluv, je velmi kritická, takže to je potřeba samozřejmě řešit. Takže tak, to je všechno. Mm-hmm. Já mám ještě dvě podotázky, protože podle mě nemluvil dostatečně o tomhle tématu. Je známý, jestli ty peníze z prodeje půjdou Abramovičovi, anebo... Ne, je to, myslím si, že známý. Abramovič sám chtěl ten výnos věnovat na charitu a teď nevím, jestli úplně přímo tu prodejní cenu, to se asi nemyslím, ale spíš třeba ty peníze spojený s poplatkem, s tím převodem a tak dále, takový ty boční výdaje. Nicméně teď prej ten prodej Chelsea požádala, aby, protože připadne vládě vlastně, by měly připadnout ty peníze, tak Chelsea požádala, aby byla založena nová
charita, na kterou ty peníze by byly vlastně převedeny a následně by se vybral, komu by byly určeny. Takže nevím, jestli přesně by vyšly na Ukrajinu nebo třeba na nějaký jiný charity. A tak, což mi připomnělo, že vlastně jsem čet, že Abramovič měl jednat s prezidentem Ukrajiny Zelenským o nějakých prvních mírových dohodách a že údajně to byl důvod, proč Američani neuvalili sankce na majetek Abramoviče v Americe, aby ho mohli použít jako vyjednavacího nějakého prostředníka a tak. Takže nevím, jak to je. Druhá otázka je, ona podle mě bude nějakou dobu trvat převod majitelství, všech pravomocí a takhle. Jaká je momentálně situace s prodlužováním smluv? Protože všichni víme, že spousta klíčovým hráčům v létě s Chelsea končí smlouva. Takže... No, tak hlavně v obraně, jinak jako tam Christensen už se domluvil v Barceloně, to je jasný, čeká se na spolikuetu s Rudigerem, Rudiger prej byl domluvený před těma sankcema, prej, že se dolaďoval jenom podpisový bonus a Aspy asi čeká, nebo sám tak říká, co tak vypadá, že čeká prostě na konec sezóny a že se rozhodne, tam možná hraje u něj roli i možná jeho srdce, že třeba kdyby to fakt nešlo stíhat podepisat, že by ještě ten rok zůstal v Chelsea, ale to zase je jenom takový můj odhad. A jinak se nesmí obnovovat smlouvy, dokud nebudou ty sankce svalený. Jsou ty sankce, myslím si, že do 31.5. vypsaný, s tím, že smlouvy jdou do 1.7. nebo do 30. června obnovovat, takže pokud ten Ted Bailey z toho ten spolumetel LA Dodgers se nechal tehdy, když to začínal, tak se nechal slyšet, že by Chelsea byl schopnej vlastnit úplně na 100% před zápasem s Brightonem, teda s Brentfordem, což je teď 2.4., takže to je samozřejmě nesmysl. Spíš se přikláním tomu, že na začátku května, co se tak psalo, tak by mohlo být, což je 4 zápasy před koncem Premier League, takže by mohlo být asi jakž takž hotovo. Pak samozřejmě záleží, jak teda vláda se rozhodne s těma sankcemi a tak dále. No. Ale zatím teda smlouvy nejdou kupovat hráči, nejdou podepisovat žádný předběžně a tak dále. Dokonce Fabrizio Romano říkal, že Rafinha byl skoro domluvený s Chelsea už, že Chelsea byla velmi dopředu ohledně jeho koupě, takže se to teď stoplo samozřejmě a nejde to, je to prostě všechno stopnutý, zakázený. OK. Kluci, jak vidíte, Johnny a Vilko, jak vidíte přístup a potenciál nových kandidátů na majitele, který tady Luboš zmínil? Vilko, můžeš začít. Já se přiznám, že tuto problematiku velmi, velmi neštudujem. Já jsem proto chcel, aby se k něj hlavně jakože vyjadril Lubo, protože on sleduje detaily, já nesledujem to až do detailov a nesledujem ani kto se zaujíma. Mňa možno potom bude zaujímať, že už keď bude ten majiteľ, tak kto to je, čo možno vlastní, to si naštudujem. Ale teraz to pre mňa osobne fakt nie je niečo také, že čo nejako do hĺbky. Ja samozrejme, tie správy mi vyskakujú, ale tých správ je strašne veľa. Takže ja sa priznám, že nesledujem to až tak. Ja viem, že akým problémom aktuálne čelí Chelsea, to už Ľubo vlastne povedal, pre takého bežného fanúšika sú najdôležitejšie tie kontrakty. Ale ďalej si to nechávam tak, akože mimo svoj nejaký záber, že mňa bude asi zaujímať ten výsledok, ktorý proste nastane, že kto je nový majiteľ Chelsea a potom sa budem v tom šprtať, že aké sú jeho majetky, aký možno spoločnosti vedie, aký vedie nejaký klub, tak ako ho vedie a potom si to naštudujem. Ale teraz je to pre mňa také, že také plné bulvárnych, plné nepravdivých rečí. Čiže ja sa priznám, problematika Chelsea, ja som chcel, že by Ľubo mal monológ, on ho mal. A ja k tomu nemám čo nejako extra povedať. Ja vždycky tvrdím len to, že dúfam, že jednoducho ten nový majiteľ Chelsea bude aspoň bude z časti pokračovať v tých šľapajách Abramoviča a že to Chelsea nejako nepoškodí na tej športovej úrovni. To je nejaká moja odpoveď. Neviem, či Honza, alebo Johnny a Honza k tomu niečo má. Ja to beriem takto, že ja sa v tom fakt moc nevrtám, priznám sa. A jako já jsem tolik teda nesledoval vyloženě situace kolem Chelsea, ale přiznám se, že první dny a týdny jako tý invaze jsem sledoval v podstatě všechno a načítal jsem strašnou spoustu věcí. A jakože včetně třeba i jako Abramovičovy historie a co s ním všechno je spojený a tak dále. No a s tím mě ještě napadá otázka právě na Luba. S tím, že
vlastně v komunitě Chelsea, jak to s ním vypadá, že vlastně jsem slyšel i názory, když se to jako řešilo, kdo by to tak jako mohl převzít a tak dále, tak vlastně pořád tam byl takový ten narrativ, že Abramovič je vlastně jenom ten miláček prostě, který nám teda kupuje všechno možný a prostě nejlíp se stará o klub a tak. A jestli se vůbec mezi fanouškama Chelsea skloňuje jako taková ta morální stránka celý věci, anebo jestli to berou jenom čistě tak, nebo ty konkrétně, že se prostě šáhlo na oblíbenou věc a je úplně jedno vlastně, co za tím stojí. Tak nevím, jestli jsem to jako řekl, to je nějak srozumitelné. No ale jako já si myslím, že obě dvě, no tak já řekl bych, že většina fanoušků prostě je z toho smutná, myslím si, že každý klub na světě, kromě možná City a PSG, by si přáli takovýho majitele, který nejenom, že to pumpoval, sami jste viděli, že prostě si nechal odříst miliardu a půl dluhu, což jsou peníze, které napumpoval do Chelsea a Chelsea vlastně díky němu byla nezadlužená, což by the way se řeší ještě třeba z hlediska finanční fair play, jestli je to vůbec jako legislativně správný, že si prostě klub odpíše takovýhle dluh vůči majitele, ale asi to vypadá to, že to vůči majiteli vypadá to, že to projde. Nicméně je to samozřejmě smutný, tak my jsme ho vnímali jako jednoho v uvozovkách z nás. Mně se prostě líbilo, že chodil na stadiony. Fakt to byla jako jeho dítě, ta Chelsea. Nicméně asi ty, co se o to zajímají víc, tak samozřejmě vnímají tu Abramovičovu minulost. Někdo to třeba nechce vidět, někdo to vidět chce. Tam proběhlo spoustu soudu ohledně Abramoviče, spoustu soudů on vyhrál z nějakého nepřesného nařčení. Nějakou bližší vlastně spolupráci s Putinem mu nikdy nedokázali. Já teda vím, ale nebo vím, co jsem si já čet, tak údajně Abramovič měl doporučit Jelcinovi v Rusku, aby dosadil z Putina. A myslím si, že jelikož prostě je Abramovič Rus a to své mění si v tom Rusku vybudoval, tak jednoznačně se nedá říct, že i když ten soud třeba vyhrál a nikdo mu oficiálně neprokázal, že je spolupracovník Putina, tak že by se to nedělo, protože tyhle sankce, které se staly, určitě nejsou jenom proto, že je bohatý Rus, tam ty vlády a prostě ty lidi, co se o to samozřejmě zajímají, tak mají tisíckrát víc a lepší informace, než máme my, a nebo i než mají podle mě naši třeba novináři nebo ty insideri, prostě jsou to lidi z vlády a asi máme představu, jak nějaký tajný jednotky nebo nějaký CIA tyhle ty fungují, takže já jako bych dal ruku dovolně za to, že samozřejmě jsou, neříkám, že kamarádi, ale že se samozřejmě znají, protože víme asi všichni, jak funguje Rusko a ty oligarchové tam. A je jasný, že takovýhle mění, co má Abramovič, nezískal obchodem prostě na burze nebo s ropou nebo s plynem. Takže samozřejmě absolutně vím, že tam je nějaká tato a souhlasím s tím. Prostě dostali ty restrikce všichni, dostali třeba Mazepin ve formuli a udělalo mi to radost, protože ho nesnáším, takže bych byl pokrytecký, kdybych, nebo ne, nesnáším, ale nelíbí se mi to, co se tam dělo v té formuli a byl bych pokrytec, kdybych prostě řekl, že jo, Mazepin jde z formule, ale Abramovič si to nezasloužil. Určitě si to nějakým způsobem zasloužil, ale z hlediska pak z fanouška zase v mých očích dělal věci, které zase přinášeli plus do té Anglie nebo do té Británie, jak už třeba přes COVID vlastně platil té národní zdravotnické organizaci ubytování, jídlo, byli ubytovaní v hotelu, vlastně ani jednoho zaměstnance nepropustil, všechny je platil a tak dále, takže to jsou takové zase plusové věci, které samozřejmě pro něj takový problém nejsou, protože ta jeho peněženka je asi bezedná, ale jako chápu tu tvoji otázku a za mě je to správný, že dostal ty sankce, mrzí mě to samozřejmě. Je smutný, že je v té veřejnosti jakoby pranej hlavně on, ale to je prostě spojený s tím, že je majitel Chelsea, která je globálně nějakým způsobem známá. Ale prostě je to fair, no. I když ty sankce si myslím, co potkali klub, s těma jsem nesouhlasil, protože si nemyslím, že Chelsea, Tuchel a ty hráči za to můžou, prostě že se válčí na Ukrajině. Ten klub, ta značka prostě ty Chelsea za to nemůže a
podstatě čelili jakoby likvidaci, to se naštěstí teda změnilo, ale když se stal na ten tábor, tak byli prostě lidi, kteří samozřejmě se ho zastávají a zastávají se ho ještě dneska, absolutně tomu nechtějí porozumět, proč se to stalo a berou to jako něco strašně neférovýho, že to je fakt prostě cílený a že to je jenom Abramovič a je to hrozně nefér, ale pak jsou lidi, co hned od prvního dne psali, že je to prostě spravedlivý, že a úplně se od toho vlastně distancovali, i byli lidi, co mu nadávali třeba a řekli, že jsou konečně rádi, že prostě ten hajzl půjde pryč, že prostě má na rukou krev a takhle. Takže si myslím, že v tom Chelsea táboru jsou zastoupení obě dvě ty strany a v mých očích je to prostě spravedlivý a nedivím se, že to jako přišlo, i když ten klub to teda postihlo fakt tvrdě a se všema těma věcma jako nesouhlasím. No. Jo, jenom teda bych to tak shrnul, že si myslím, že je důležitý si tohleto uvědomovat, že prostě sport a politika k sobě patří a jakoby je fakt nesmysl říkat, že ne. A že vlastně každý z nás by si mohl najít nějakou věc, se kterou se prostě musí nějakým způsobem jako vyrovnat, ať už je to prostě nějaký sportswashing jako šejků, nebo to, že má Arsenal Emirates na drezech, taky asi není úplně jako, že taky prostě ty aerolinky jsou představitel nějakého režimu, nebo kdyby hypoteticky se třeba United nedistancovali od Greenwooda a prostě podobné věci. A jenom jsem chtěl jako říct, že by to prostě každý fanoušek měl minimálně jako se nad tím zamyslet a prostě brát to v potaz a ne, jenom jako nezavírat předtím oči. Jenom tak. Souhlasím. Je to tak. OK. Pojďme se přesunout na momentální formu Harryho Kanea, který má momentálně v Premier League 12+5 po mega pomalém začátku sezóny, jeho nejdelší srpen v životě pravděpodobně, se konečně rozstřílel a táhne to tenhle k lepším výsledkům. Jestli to bude stačit na top 4, už jsme se bavili, uvidíme. Co říkáte na zlepšenou formu Harryho Kanea? Co ne? Sever Londýn, no, co? Je tam... Nevím vůbec, kdo to je. Už. Je to... No, nevím. Jako snad ne, nebo jako vypadá to, že je zpátky, že si perfektně sednul s Kulusevským a klasicky se Sonem, výborně se doplňují a budu jenom doufat, že to nebude stačit na výraznější úspěch, protože je vidět, že proti týmům, kde musí hrát do uzavřené obrany a proti nějakému zahuštěnému středu hřiště a organizujícího bloku se jim moc nedaří. A ještě teda k tomu předchozímu tématu se zrovna hodí to jedna dobrá věc o Harry Kaneovi, který vyzval vlastně k boji za lidský práva v Kataru a že využije ten prostor toho mistrovství světa k tomu, aby na to upozorňoval. Ceníme. Takže třetí. Jako to je prostě směšný, že UEFA chtěla vlastně sankciovat Chelsea, že nebude moc mít lidi na stadionech, když si pak pořádáš prostě s FIFou mistrovství světa, že jo, nebo jako nepořádá to UEFA, ale samozřejmě tyhle dvě, ty korporáty jsou si tak propojený, jakože to je úplně směšný, jakože vůbec to projde jedna věc a na druhou se prostě zavřou oči, že jo. Je to tak. No když jsme u toho Tottenhamu, mě napadla taková věc, že oni tam mají na toho Kulusevského obci, která je asi 65 míčů, nebo 60, nevím. Ale až za rok, že mají jako dvou nebo rok a půl dlouho trvající. Já myslím, že ne, povinná, když se dostanou do Ligy mistrů, ne? Ne, já jsem, teď jsem četl ty podmínky toho přestupu, hostování. Hostování je rok a půl, takže uplatnit je tam povinná opce v létě 2023, pakliže odehraje aspoň polovinu zápasů v Premier League za tu dobu. To se asi stane. Ale na tohle léto už je tam jako nepovinná opce, kterou můžou uplatnit a přetáhnout to přestup už tohle léto. Mm-hmm. No, mě totiž zajímá, jakoby, že oni mají na hostování s obcí Romera, to je nějakých 40 mega, pak mají Golínyho, to je to stejný, to asi pustějí, nevím, jestli jim bude stačit Gazzaniga jako dvojka, nicméně, kdyby si koupili tyhle dva, tak jsou minus 100,
a vlastně nemají zlepšení oproti tomu, co už teď mají, že? Protože to už jsou v podstatě jejich hráči. Teď bude asi kmání Dybala, jestli bychom se dokázali představit pod Kontem v Tottenhamu, za mě asi OK, i když nevím, jestli mu dají nějakou raketu, ale psalo se, myslím si, že o nějakých 8 milionech ročně, což není zas tak hrozný. Mě třeba napadá, jestli by nepustili Kulusevského, nevzali jakoby Dybalu, protože nedou si představit, že utratí 100 mega za stopera s Kulusevským plus dalších 100 prostě vyšlou dál. Jako. Lingard. Ale myslím si, že tam hrála velkou roli, že to byla taková jako malá domů pro Juventus, aby byli schopni koupit Vlahoviče. Tak prostě vzali Bentancura a Kulusevského, takže myslím si, že ten obchod se jako dotáhne už jenom kvůli Paratičimu, který v tom měl jako prstinu. Tak uvidíme, jestli budou mít peníze ještě na další posilinu. Kluky to můžu robit takým štýlom, že ty další posily přijdou rovnakým štýlom. To je pravda. Vidíme, v Taliansku se to běžně robí, však Kiesa ještě stále není oficiálně hráčem Juventusu. Ale od příštího roku už bude platit to pravidlo o omezeném počtu hostování, myslím? Jo, to je pravda, no. Že tam už to bude větší problém, no. Viděli jste to pravidlo, jak chce UEFA zavíst to nový financial fair play, že budete moc utrácet ten nějakých 70% z toho, co vyděláte? Ale budeš tam mít možnost to přeplatit, když zaplatíš další pokutu nebo něco takového. No klasicky pokuta, je, že by to šlo... Prostě odpustit. To my si zaplatíme pokuty. To takže to je další zvýhodnění už teď těch bohatých. Tyba. By the way, ty jsem někde... Víte, ještě. Který tým má nejvíc hostování na světě? Chelsea. Ne, vůbec. Juventus? Mm-mm. Je to normálně, pokud se nepletu, tak je to někdo z Anglie a je to Watford nebo Leeds a mají přes 200 hráčů normálně na hostování. Fakt jsem si to hledal na transfer marketu a právě to řešili lidi, který řešili v tom vláknu, že prostě nebude být tolik hráčů na hostování. A fakt některý takhle ten klub, nebo Norwich, fakt ten z těch slabších klubů v Anglii, tak mají prostě 16-15 kluky všude, prostě v Brazílii, v Argentině, v Mexiku, úplně rozesázený po celém jako světě. No a to pravidlo bude nějak do 23 let, takže možná se tohle se to... nedotkne. Jo. No, by nám skončil biznis. To jsem chtěl něco říct, ale jsem to zapomněl. Nevadí. Co Hurikán? Lubo. Počkej. Čekám. Hurikán. No nic, no. Gratuluju mu. Ne, tak jako my jsme to tady říkali v těch podcastech, že prostě jako si myslíme, že se zvedne, ale bylo to dost pomalejší, než jsem teda čekal a prostě by je vidět, tak na něm se Sonem a teď možná teda s Kulusevským, jak říkal John, s kterým si sedli a pro mě je to velký překvapení, že fakt se tam chytil a mě v Juventusu nepřišel nějak jako, že zázračnej. A jako očividně jim to funguje. Pro nás prostě o to hůř, no, protože Tottenham bez Kanea je úplně bezzubej, někdy dokážou být bezzubí i s ním. A pokud on chytí formu, tak je to on se Sonem, který prostě jsou schopný je dostat do té top 4, no. Takže, ale já ho prostě nemusím, a nejen kvůli tomu, že Tottenham, ale celkově ta jeho osoba je mi taková jako nepříjemná, ale proto to koušu těžce. Trošku jsem myslel, že by se mohl chytit i Lukaku, ten teda už se moc nechytí asi. Ale jo, jako zvednul jsem, já jsem tady, my jsme měli ten minulý podcast tému, že ani jeden, že má, jenom Vardy má víc než 10 gólů a za tu dobu vlastně má Ronaldo i nahoře, kdo se tam dostal, Kane má 12+5 a tak dále, takže se tam zvednul pěkně. No. Velko? Jo no, akože zvednul sa poriadne, čo si budeme rozprávať, fakt proste totálny hukot. No a keď sa pozrieme, že Kane už proste je reálne štvrtý alebo tretí najlepší strelec ligy a má rovnaký počet gólov ako Ronaldo a Mané, viac ako napríklad Vardy, Mahrez a teda, tak to je proste opäť tá top forma toho Kanea, že on keď sa naštartuje, to je nezastaviteľná mašina. On proste, ja verím tomu, že on bude druhý najlepší strelec súťaže. A kto vie, možno ešte je toho Salaha prekoná, pretože on tam začne dávať 2-3
a jednoducho Salah možno to už toľko nedá. Ne, to je kravina, to by Salah musel přesat a to nehrozí. No asi nie, to som asi prvn, ale chápeš, že on je fakt schopný, má tam nejakých 9 kôl do konca, alebo koľko, dať dva góly. Tak sa rozehraje, tak je pís. No proste, to je neuveriteľné. A spolupráca s Osom... On je úplne reálny. Je úplne reálny, že skončí na druhém míste. A ako... Už mu chybí jen gól vlastne na druhém míste. A on jakmile sa proste to rozehře, skončí 31. srpna, tak... No práve. To je neuveriteľné hovado. Ako fakt mňa neprekvapí, keď skončí s 20 gólmi do konca sezóny. Fakt nie. Hej, a to vlastne tých 12 gólov dal za posledné 2 mesiace možno, keď to trošku tak preženiem. Hej, takže Harry Kane je jednoducho blázon. Je to jednoducho blázon a ja pevne verím, že niekedy nejakú trofej vyhrá, no. A že to nebude... A myslíš si, že... No? No, jestli bude pokračovať v tej formie... Vidíš to na to, že zostane v Tottenhamu? Asi všichni ja zaspokojení. Neviem, ja že... dúfam, že nie, kámo. Ja fakt dúfam, že nie. Ja mu hrozne prajem akože trofej. Ešte aj ten Alan Shearer, ktorý proste bol v Newcastle a v Blackburne, tak má proste jeden titul s tým Blackburnom. Chápeš? A to je najlepší strelec. Kane, keď bude takto pokračovať, má potenciál byť najlepším strelcom celej histórie Premier League. A to by bolo aký veľký trápas, keby borec za celú kariéru nemal trofej. Aj individuálne takéto hovado v najťažšej lige na svete. To je proste smutné. To je smutné. Takže ja dúfam, bude to vyhrať niekedy Tottenham, čo mu fakt neverím, alebo že proste ten Kane niekde odíde a na staré kolena možno ten titul vyhrá. Fakt, ako Michael Owen napríklad v United. Legenda Liverpoolu. Mm-hmm. Takže neviem. No. Individuálne král, ale jednoducho podpísať 6-ročný kontrakt po finále Ligy majstrov je proste volovina. Hrozná volovina. To proste nemôžeš urobiť. OK. Další téma sú letní přestupové spekulace. Ne tak spekulace, ako spíš jména, ktorý by dávali smysl do Premier League z mýho pohledu. Budu je jmenovať a chtěl bych po vás, abyste se rychle ke každému jménu vyjádřili, řekli tým, kde si myslíte, že by se hodil nejvíc, anebo naopak, že není to jméno připravené na přestup do Premier League, že se nehodí k tomu fotbalu, anebo že prostě nebude přestupovat. Okay. Já teda přečtu ty jména a poprosím vás každýho o rychlej názor. Kondé ze Sevy, stoper. Tak začneme, dáme pořadí Vilku, Luboš, Johnny. Dobré, Vilko. Začínám ja, Kondé. Stopera potrebuje United, to je každému jasné, ale myslím si, že Chelsea je tam jasná asi. No já jako tam už je to vlastně domluvený, takže jediný, co by se mohlo stát, že prostě ten majitel nebude chtít, otázka, jestli zůstane, že o to vedení, který tam teď máme, ale on už byl vlastně dvakrát domluvený úplně na všem, už jenom stačilo podepsat smlouvy Chelsea Sevilla, takže předpokládám, že se to dotáhne, prý je to Tuchla jako přestupný cíl číslo jedna, takže věřím tomu a mně se fakt jako líbí jako hráč, takže věřím tomu, že Chelsea. Jo, mně se taky asi nejvíc hodí do Chelsea. Je tam takový ten nepopsatelný vibe, že prostě aha, do toho dresu patří. No. Souhlasím, já všichni se teda očividně shodneme na Chelsea, ona už minulý léto byly spekulace, tam se to nějak nedoladilo s cenou, podle mě letos už to klapne. Další jméno je Calvert, v případě Evertonu určitě hráč, který není na úrovni championshipu, což by, a je to Anglán, což znamená, že by prostě si polepšil na nějaký tým ze spodní, minimálně ze spodní tabulky Premier League, tak velkou můžeš začít. Arsenal. OK. Jako doteď jsem nevěděl, ale s Arsenalem asi souhlasím, protože si myslím, že bude docela drahej. Jestli zůstanou v Premier League, tak ho podle mě prodá nebudou, ale kdyby teda se vstoupili, tak i tak bude určitě drahej a musel by si to ještě si myslím dost vydupat a nevím, kdo jiný by ho mohl zaplatit a zároveň hledat útočníka, no. Jako třeba West Ham, ale ten nedá prostě 40-50 mega, kterých by mohl stát, si myslím. Ne, já si teda pamatuju jedno jméno, teď hraje devítku v Ajaxu. Haller, no jo, vlastně, no, to je pravda, no. Ako West Ham je druhý tým, ktorý mi napadne.
Já mám West Ham jako první, ale nechci přeskakovat, Johnny. On se hodně spojoval s Arsenalem, myslím si, že to byl i přestupní cíl, ale teďko vlastně s tím, že se počítá s jedním až dvěma útočníky a takhle vyprofilovaný útočník se teďko jako pravděpodobnější je Darwin Nunez z Benfiky. Takže přijde spíš on, než Lewin. Kombinační kluk Darwin Nunez, no. Jedno ze jmen, který mám taky v listu trochu později, takže se můžeme vyjádřit potom. Já teda Calverta vidím buď West Ham za mě jako největší favorit, anebo Brighton, ale Brighton nevím, jestli jsou schopni utratit tolik, ale zase si musíte jako vzít v potaz ten diskant, který dostanou za to, že vlastně budou sestupovat, jestli budou sestupovat. Ty vole, tak keď si představím, koliko stál Ake a tě zostupoval, kámo? Jo, to bylo přepálný, vole, tak Ake stál 2 Torrese. No právě, ale Calvert pro mě bude prepal. Okay. Nie, za mňa West Ham a Arsenal, akože najväčší favoriti. Ja na Arsenal mám ešte iný meno než Darwin Nunez, a tak ho mám tady v tom listu. Hej, za. Ne, dostane sa pozdej. Další meno je Richarlison, taky v prípade Evertonu. Ja sa končím poslední, veľko vykopávaj. Richarlison? Jo. Stop 6 nikde. Za mňa absolútne nezaujímavý futbalista. Ani krídlo, ani útočník. Ani krídlo, ani útočník. Já jsem jemu nikdy na chud nepřišel. Seriózně. Co mě bude budit ze snu, že odmítl 100 mega tady. No, přesně. Hele, mě by se Richarlison líbil třeba v Inter. Například, přesně. Například. Ale když se bavím o Premier League, nikde, kámo. Upřímně si myslím, že na ní ani nemá teda. Že fakt je až moc přehypovaný. On měl pár dobrých úseků. Ani ne sezon, ale úseku kariéry a vím, že kolem něj byly spekulace, že City a United a lítali tam fakt Barcelona. Skoro 100 milionový částky, ale to je prostě, nevím, na něm je nejzajímavější to, jaký má keci na Liverpool, vždycky, když spolu hrajou, to mně přijde jako zábavný, ale hodil by se mi v Interu, nebo ani, ne, fakt do té Itálie mi sednul, přemýšlím, kam jenom jich ho ještě nadspal, no. Asi tam. Jako tam by se mi, myslím, že by i možná mohl sedět do toho stylu, co se hraje v Itálii a zejména v tom Interu. Nebo nějaký Lazio, prostě nějaký takový lety. Nemyslím si, že to je hráč pro top klub, jako no. Mm-hmm. A určitě ne pro Arsenal, který nastavil poměrně, teda vyhodili Aubu kvůli nějakým podle mě teda neschodům vnitřním. A dají si tam Richarlisona, který podle mě je problémový sám o sobě, moc se mi do té koncepce jako nehodí vůbec. Jo, ač velmi rád poslouchám tvoje názory, které dávají absolutní smysl. Omezil bych to tak na dvě věty, protože těch men tady mám spoustu. Já bych to urychlil, že ne? Jo, tak bych jenom doplnil, že se hodně spojuje s United a nějaký fanoušek United, myslím, napsal, že United ho absolutně nepotřebují a nehodí se tam, takže celkem jistý, že tam přijde. Okay. Za mě já jsem ho tady napsal, protože Everton pravděpodobně sestoupí a je to hráč jakoby vyšší kvalit, už jen ta cenovka je velká, ale Premier League se mi vůbec nehodí. Jak říkal Lubo, Itálie, La Liga, něco, ale Premier League na mě nesedí pro něj. Další jméno je Declan Rice. Velko. United. Chelsea. Ale chodě do píče. No, já furt čtu, že prostě bys jí vybral a teď jsem čet, že bys jí prej vybral i navzdory tomu, co se tam jako děje, takže v to já sázím, že kdyby byly nabídky, tak si prostě vybere ten svůj klub, no. Já bych teda za mě Chelsea, protože bych určitě radši hrál vedle Kovačiče než vedle Freda. další jméno je Gerrit Bale, kterým končí smlouva v Realu Madrid. Potenciálně můžeš skončit kariéru, Velko? Nějaká Amerika. Já za mě taky, no. Golfíček, opálí se. Přesně tak. A zdar. No, nějaký prestižní klub v PGA Tour by mu mohl. Tiger Woods FC, takzvané. Jo, za mě taky. Už to není. To není na evropskou smetánku. Ale další je Nkuku z Lipska. Mm-hmm. Bayern. Neviem, Bayern PSG za mňa, skôr PSG. Bayern bude mať pretlak a kupuje Gravenbercha Bayern, tam už bude pretlak v ofenzíve, ale zase vieme, že oni vykupujú nemeckú ligu a tak chceš rýchlo, tak poviem PSG.
A hlavně tak. Myslím, Nkunku je i odchovaný. Je to tak? Kazi, jo, on odešel z PSG do Lipska právě. No za ně PSG nebo Juventus. A nevím, jestli ani mají prachy. Mě by se hodil do Spurs. Jako to je... Což jsou tyhle hybridní hráče, on prostě se ti zahraje devítku, desítku pod hrodácky, nevím, kam bych hral. Ale on je tam právě ideální. No právě, právě, jo. Podle mě ty dva podhroty, co hraje Son a ten pravý, který jim tam chybí, který teda mohl by to být Lukas, on. Nebo Bergwijn, mohl by to být on ideální. A podle mě on má přesně ty vlastnosti, co nemá Son a doplňoval by se. To je, a i to hraje ten Kulusevský tam, ne? Hraje, ale Nkunku je trochu vyšší liga, když se podíváš na... Tak první náhradník je Lukas Moura, no, tak čo si budeme... Ale Bundesliga tax, jo, upozorňuji vás, tak, Timo Werner měl taky 50 gólů, jo, asistencí jednu sezónu. Je to pravda. Jo, Martial? To se pýtaš mě, já ani odpovědám na tohto kreténa. Snad nie v United. Lepší než Rashford. Ne? Nikdy. Snad nie v United. Já ho tam nechcem vidět. Já jsem alergický na ten jeho ksicht. Kokos. Martial. Do Chelsea s ním. No určitě půjde z Anglie. A teď prostě on má, to je přesně takový ten hráč, který nemá výkonnost, ale ještě na to jméno takový, stále mladý, jakoby vybudovaný, se někde chytne, takže bych ho viděl nějaký Španělsko. No. Juventus. Nebo tam, no. Úplně sednu. Jo, já souhlasím s Juventusem. Timo Werner. Ty pičovi. Jméno ještě velké, kámo, já nevím. Borussia Dortmund, nahrod. Také oni mají Adeyemiho dohodnutého, ale něco také. Na Bayern to nebude. Návrat do Německa dává zmysel. Napadne mi buď Lipsko, alebo Dortmund. Jako já bych klidně řekl Bayern, protože si ho tam veme Nagelsmana a úplně bych si vsadil, že dá 20 gólů příští sezónu. Navíc neví, co s levou, a Dortmund jsem teda narychlo někde čet, že nejsou ochotní zaplatit prostě 50 mega 40, co ta Chelsea bude chtít. Návrat do Německa se zhodněme. A ještě bych teda doplnil možná Liverpool, což není reální, ale úplně krásně by tam sednul. Myslím si, že by Klopp z něj vymáčknul taky. Konečně by taky něco netrefili kucí z Liverpoolu, ty vole. Jo, Liverpool byl velký adept. Předtím, než přistoupil Chelsea, to byl pro mě jako větší favorit, ale za mě Bayern ideální prostě hráč do rotace, hodí se tam, může vystřídat úplně kohokoliv v tom útoku a podle mě přesně typická Bundesliga, prostě 15 gólů tam dá za sezonu i z lavičky. V pohodě. Třeba se tam rozstřílí a znova se najde. Za mě Bayern nebo Borussia Lipsko zpátky, něco takového. Bissouma? O Liverpoole se hodně rozprávalo, Liverpool bude zhánět záložníka. Tak já bych ten Liverpool nějako vyhodil úplně, ale zase já v situaci, kterou má United zálohy, tak každý záložník jednoducho do United, hej, chápeš ma, každý jeden, ktorého povieš, je lepší ako záloha United, ale tak neviem, ten Bissouma, kluk biehavej z Liverpoolu, či z Brightonu, prečo nie do Liverpoolu, no, pod Kloppa. Za mne Liverpool United, anebo ten Juventus, tyhle se mi taky by docela líbil pro něj, ale to zase by jsem tam poslal každý hráči. No právě, asi to je jakože problém zálohy má každý tým, no skoro. Za mě Liverpool. No. Ale podle všeho pořád patří spíš do vězení, by suma. To je další věc, no. To je další věc. Taky věc, no. Takže podle mě nepřestoupí právě kvůli téhle pověsti. Je to možné, no. Tak, good point. No, já jsem měl PSG Liverpool, ale tohle byl good point, takže asi nic. Škrtej by jsem. Darwin Nunez. No, tak už Honza povedal, že kombinačný kluk Arsenal, jo, to je taký neúplně typický útočník, do kombinácie lepší a teď do Arsenalu by možno sekol, ale tak on je spájaný s viacerými týmami, dokonce jsem čítal někde aj o City niekedy, hej, že prostě kluk kombinačný, tak jde do City. Takže ten Arsenal, ako povedal Honza, dával zmysel. A ty už mají toho jejich, vole, nejakého... Alvareza. Argentince. No, to je ďalšia vec, ale ako povedal Honza, útočníka bude hľadať hlavne Arsenal z tých tímov Premier League. Nunez by tam teoreticky mohli ísť. A kto vie, možno tam prídu aj obaja útočníci, pretože
dost možno bude Arsenal hledat dvou útočníků, takže ten Arsenal by jednoducho dával smysl, pro mě, jak se bavíme o Premier League. No za mě Dortmund nebo Sevilla. Čiže dobré jména určitě. To do Arsenalu se teďko posílá kde jaký útočník. No, a moji moji favoriti jsou právě teďko Darwin Nunez a Ollie Watkins, aby přišli oba. Mm. Takže tak. Já mám Arsenal a Sevilla taky. Ale pro Arsenal mám lepší jméno, který se hodně skloňuje a strašně mi přijde, že to je jméno... David. Je to Jonathan David, který je strašně jako jméno, který by prostě šel do Arsenalu. Jen kvůli tomu, kvůli té typologii, prostě drahej, mladý týpek z francouzský. Přesně tak, je to prostě... Podle mě by skončil líp jak Pepe, ale no, to je jedno. Jeden dál, velko. David. Nechcem sa opakovať, lebo sa nechcem podať ďalší útočník a Arsenal, chápeš? Ale neviem, ja poviem, David nech ostane radšej v francúzskej lige ešte rok. Ja to vidím na Atletico Madrid, ty kúpil taký 6 útočníků každý rok. To je tiež pravda. A myslím, že sa i teďko nejak zveřejnil, nebo unikl jako užší seznam těch útočníků Arsenalu a je to jako v té první volbě právě Nunez, David a Osimhen. A Davida bych jinak místo toho poslal asi v rámci Ligue 1 do PSG. To mě jaký jo, mě to Arsenal PSG s tím, že za PSG prostě typologicky podobnej mapem není tak jako dobrý komplexně, ale pořád mladý kluk může se zlepšovat. Teď už druhým rokem patří mezi top 3 nejlepší střelce Ligue 1. Podobně na to má. Bude teda drahý, takže uvidíme, kdo to za ní vyplázil, ale Pepe byl taky drahý, že? Jeden Maguire. Jo, jeden Maguire. Poslední tři jména, Patrick Schick. Ostaň v Leverkusene. Nie veľmi populárne, ale vzhľadom na to terajšie zranenie, ktoré má opäť, tak si myslím, že by to mohol potvrdiť aj ďalší rok. Ale neprekvapím, keď bude mať záujem o neho nejaký veľký klub. Ale prakticky sa nikdy nebol nikde skoro dve sezóny. Čiže asi by aj patrilo sa trošku niekde usadiť a potvrdiť výkonnosť. Či? Ja také myslím, že prestúpi. No. Prestúpi, šanca je veľká. Šanca je veľká. Mne by sa... No, když tyhle... Jako mě by se líbil někde v Německu, takže Dortmund, Lipsko už jako nepůjde znova, že jo. A co tam si vybereš, no Bayern, co tam jako těžko, tak Dortmund řekl, no. Já bych řekl, že ten Bayern není tak nereálný, že je možná Lewandowski odejde a plus ještě to, že Leverkusen, jakmile je nějaká nabídka, tak prodává hned. A když se teď podíváte na třeba facebookové stránky Leverkusenu, tak je tam všude šik. A je to tam vidět, že prostě budou chtít prodávat. Yeah. No a hlavně, že jo, Čupovi končí smlouva. No tak pozor. Kámo, ale nemůžeš jít kámo do Bayernu za Lewandowského. To si nezahráš. To by bylo úplně pochování kámo Šika. A zase o rok starší, nebo možná i Leva bude chtít taky pryč. A myslíte si, že by, akože sledujem si, myslíte, že by odišiel Leva, dajme tomu ten scenár, a že by ho fakt išli nahradiť Šikom? Ku všetkej úcte k Patrikovi, výborný rok, ale vy si myslíte, že Šik, Leva, to je akože meč, to nie je meč, to je kámo, vezmeš možno Wernera so Šikom a dúfa, že aspoň jeden dá niečo, ale kámo. A koho na... Bayern vždycky kupuje jako z Bundesligy, jaký je jako po něm lepší hrot Bundeslize. Erlinga ten už vyhlíží apartmány v City Manchester. Nie, za mňa osobne Šik do Bayernu, keby mal byť číslo 1 vyslovene, tak to by bol prúser pre Bayern. To hrozný risk. A hlavne hrozný risk. Kam by šiel Leva? Ja nevidím jediný tým na svete, kam by mohol ísť Lewandowski. Ja taky ne. Do City. Taky ne. United hľadá vždycky útočníky v dôchodu. Je to tak? A možná City, no. Do City. Ty kokos. S Erlingem, jo, na střídačku. Nie s Erlingem, iba jeden tam prestupil. Iba jeden. Erling do Reálu. Erling do Reálu a proste Leva do City. To neříkejte, už ho má na dresu vzadu.
Vedle Radka. Strhal jsem si Kevina. Jakého Kevina si Ronalda strhal, kámo, ty? Cože? Ronalda už si mal na adrese. Za mě ještě k Newcastle. Ne. Jo, a no, a možná Tottenham. Wood, tam je. Stačí. Ne, pokud Kane odejde, dejme tomu Tottenham, ale za mě Newcastle. Ne. Brighton. Penízky. Jo, už je to docela velký jméno a zároveň ještě ne úplně ten top, jako dává to smysl. Přesně, a nebude drahej. To nebude nad 50 určitě. 30-40, no. No. Snadně. Kolega z Leverkusenu ve formě Diaby. Chtěl jsem sem dát i Verce, ale je zraněnej, takže to je jakový těžký. A hlavně je mladý a jasný, že tam ještě pár let zůstane, takže Diaby. Ostek Leverkusen. Jasný PSG nebo Juventus. Já si myslím, že tak PSG asi čeká docela zemětřesení v létě, co jsem tak čet, takže prostě si natáhají zpátky už ty hráče, co tam měli, že jo. A jako jestli pojede Neymar třeba pryč, tak podle mě Diaby, nevím no, jako co tam koupíš do toho, nevím, mně to nějak přijde, že by to tam šlo, takže říkám PSG. Lipsko. Po odchodu Nkunka. Dává smysl. Já mám... Mně by se Diaby strašně líbil do Liverpoolu, ale nemá to cenu, protože ty přišel Luis Diaz. A strašně, ale strašně moc by se mi hodil do Leicesteru. Ale jako jestli mu přijde nabídka z PSG a z Leicesteru, tak s Leicesterem si může vytří prdel, že jo? Že tam nemají rádi křídelníky. Tam má jenom Harveyho Barnesa. No, Barnesa a Albrighton. Jeho favorita. Kámo, Albrighton legend. Jediný krídelník, který se presadil kedy v Leicesteru. Ještě tam je. Ještě tam pořád je. A Jose Perez, ještě chudá. No, legenda Newcastle. Poslední jméno je Paul Dybala. Kde typujem, alebo kde chcem? Oboje můžeš. Já typujem nějako, ako mám viac scenárov, teda jsem to rozoberal. Jeden scenár je Barca a druhý je zotrvanie v Taliansku. Tým pádom vlastně bavíme se o Interu hlavně. A variant, který si nechcem pripustiť, je, že prostě tí podrbaní marketáci z United ho podpíšu. Kámo, to by bol nejsilnější TikTok na světě. No právě. Takže za mňa Barca, Taliansko, United sú tri možnosti z toho Talianska, teda hlavne ten Inter, ale zase to vie, no, Zlatan znižuje plat, to vie možno aj to AC-čko nejako zabojuje, aspoň tak nečakanie, ale tá Barca za mňa najväčší favorit teda. Ja si myslím ten Inter. Nic víc. Johnny? Mne by sa hodil do Tottenhamu, ale to... Nie, by sa mega hodil do Tottenhamu. Nie, tak jo. Ale myslím si, ale nechci ho tam. Ten byl dobrý. Já do Tottenhamu vlastně všechny ty jména, co jsem tady říkal, do Tottenhamu je prostě na ten jeden a stejný post vedle Sona. No jasné. Takže to bude jeden z těch, co jsem tady vyjmenoval, by se mi tam hodil. A Dybala bude zadarmo. A v Tottenhamu nikoho na TikTok nemají, takže... A prostě nezabudajme Linka Paratici, Juventus, Taliansko. Aha. A Conte, že jo? Tak. A Conte. Otázka, či Dybala je ten závodník, ktorého Conte má rád. Hehe. Vidíme. No, to bolo poslední meno. To je dosť dôležité, podľa mňa. To je dosť dôležité. Pre mňa Dybala nie je ten závodník, kámo. Či? To nie, no. Ale tak jeden technický hráč. Lo Celso taky ne. A tak Lo Celso nepřišel za Conte, ale už tam je nějaký pátek. No ten a podle mě... musel utíct. Je vyvěral, ne? Nic. Pak tady mám ještě... Tady mám Kessieho, který teda už potvrzený. Here we go, Barcelona. Náhrada za Busiho asi. Velko, mrzí tě, že... Tam United nezasáhlo nějak. Kessi podle mě do United byl jako 100% meč a trochu nerozumím, proč se nám nežovali. Za mě byl větší meč do Liverpoolu,
tam si myslím, si vedel predstaviť. Mne popravde Kessi akože nevadí, že United sa do neho nezapojili. My tam tých závodníkov, ktorí nevedia kopnúť do lopty, máme dosť. Samozrejme Kessi by bol diametrálne iný level, ale mne Kessi nevadí, že nevedú United, priznám sa. To nie je proste šestka typická, je to skôr hráč, ktorý tam bude medzi tými boxami behať. Vidíme, že v AC-čku dokonca posledné zápasy hral na desiatke, čo je samozrejme úlet, ale nemali tam koho, Diaz bez formy. Takže nieký si nevadí, že nešiel. Akože úroveň by asi dvihol, ale sústreďme sa radšej asi ako United na Tielemansov, Rice a podobne, ako na Kessiho. Takže za mňa Kessi nie je až taký akože podiel zo strany United. Ale kvalitu by určite zdvihol, ale už tam máme tých McTominayov na to behanie. Dobře, to bylo všechno. Posuneme se k rychle dalšímu tématu, už přetahujeme přes čas, tak zkusíme tohle nějak rychlejš. Další téma je Guardiola i Klopp se nevyjadřují pozitivně o prodloužení smluv v City a v Liverpoolu. Nějaký adepty na náhradu? Myslíte si, že to může být jen mind game, jejich oblíbená ve finále prodloužej? Jaký na to máte názor? Můžeme začít s Lubem. No, tak... U Kloppa nevím a upřímně absolutně nevím, kdo by tam mohl jít po něm, protože to je fakt tak specifický spojení jako Liverpool-Klopp, že si mi nepřijde vůbec správný, jako že by tam mohl trénovat někdo jiný, ale tak to mi nepřišlo ani když trénoval Chelsea Mourinho a taky, že o to šlo hned. Tam nevím, ale přijde mi to u Kloppa, že ten spíš by mohl obnovit než Guardiola, který je, jakoby ty kluby střídá. Ale zase na druhou stranu nevím, kam by Guardiola mohl jít, no, jestli třeba by se na něj mohli věřit v PSG nebo třeba Juventus, ale tam asi nedostane v tom Juventusu takový zázemí, jako měl v City, měl v Barceloně, měl v Bayernu. Nevím, upřímně bych byl rád, kdyby odešli, protože by mě strašně zajímalo, jak by to ty kluby změnilo, protože myslím si, že když si řekne City, tak si představíš Pepa, když si řekne Liverpool, tak vidíš hned jako Kloppa. A upřímně doufám, že se na to vykašlou a že to bude trošku zajímavý, ta liga ještě víc než je. Ale náhrady vůbec jako nevím, no. Vím, že tobě se líbí ten Graham Potter do City, to mi přijde, že má na to malý možná jméno. Že nevím, jestli by City se vydali jakoby, řekněme, takovým alternativním směrem, že by to mohlo, ale nemuselo vyjít, tam spíš pro nějakou jistotu. Na druhou stranu, těch kvalitních trenérů volných je taky málo, tak to se všechno může změnit. A za Kloppa už vůbec nevím, protože mi přijde, že jak Klopp, tak Guardiola mají tak strašně ušitý ty hráče na míru, že vůbec nevím, co by tam s nima dělal nějaký jiný trenér. Možná Hasenhüttl do Liverpoolu by mohl trošku, ale nebo Stevie Gerrard, ale tomu... To by spíš bylo na srdíčko. Takže absolutně nevím, jako náhrady, co by tam mohly přijít. Možná Luis Enrique třeba do City, kdyby přešel z repre. Těžko říct. Čo ne? No tak dřív nebo později to určitě přijde. Spíš si myslím teda, že později. A do City by určitě potřebovali nějaký vysokoprofilový jméno, že tam nebudou brát nějaký no-name. Takže mě napadl Ancelotti jako z těch starý gardy, z těch novějších možná Nagelsmann. Že už bude to taky o nějaký rok, dva prostě později, že nebudeme, nevíme. Kdyby Ancelotti přišel do City, tak Kevinovi bude tak 35, podle něj by si stáhl Davida Silvu zpátky a ještě Fernandinhovi prodloužil na 4 roky. A točil by to jak Casemiro Modrič Kroos. Je to tak. No a takže jako hodil by se mi tam asi Nagelsmann, nevíme jaká bude situace v Bayernu, prostě až přijde tohle ten okamžik. No a pak se, že jo, taky skloňuje Artetovo jméno. Ale taky by záleželo, kde by k tomu přišlo, protože to není moc reálný ve chvíli, kdy on se teď poprofiluje do někoho, kdo je jako nějaký morální kompas, tak by asi neodcházel do rozdělaného projektu v Arsenalu. A co se týče Liverpoolu, tak tam zase potřebuješ hodně nějakého progresivního trenéra, co dokáže z těch horších hráčů udělat jakože fungující nejlíp, jako nejlepší tým na světě. A tam bych viděl asi Hasenhüttla jako takový řešení, co se nabízí, že už je to jako zkušený trenér, který má nějaký úspěchy, Graham Potter, a ještě mě napadlo, že jak se jmenuje, Matthias Jessl, nevím, jak se to čte, z toho ze Salzburku, tak ten vypadá hodně zajímavě, takže by z něj mohl vyrůst další Klopp. Vlko?
Ja poviem takú diplomatickú asi odpoveď, že hovorí v dnešnom futbale o nejakých menách, keď ešte majú obaja, myslím, dvojročný kontrakt, alebo 2 a 1, alebo ako to je. Je asi zbytočné, že proste teraz povieme nejaké meno a to meno možno do roka vyhorí, byť Pochettino napríklad, ktorého teraz už možno nezamestná nejaký klub, ktorý by ho zamestnal pred tým angažmá PSG. Takže ja poviem takú vyhýbavú odpoveď, že proste futbal je rýchly, futbal sa mení a povieme teraz nejaké meno a o mesiac už to nemusí byť ani aktuálne. Takže asi tak, no. Za mňa, ja doufám teda, že Pepek prodlouží. On už na minulou smlouvu, před minulou smlouvou se vyjadřoval, jakože to na prodloužení moc nevidí, nakonec teda podepsal. Teď říkal, to je každý vyjádření je z druhé ruky úplně, ale kdybych měl vybrat pár jmén, já si nemyslím vůbec, že by se tam kdokoliv z té staré gardy hodil, já právě mám Nagelsmann by byl skvělý, ale z Bayernu, jako proč bys odcházel z Bayernu, bez důvodu. Pokud nejsi Guardiola, ale tak... No dobře, Nagelsmann. A pak mám Ten Haga, ale ten podle mě ten skončí... On odejde jako dřív, než Guardiolovi skončí smlouva do nějakého top týmu a prostě nebudeš vidět po roce. A kdyby zvíjel po roce, kámo, tak to nebude... V letě je Ten Hag do United. Ne, Rodgers, Pochettino, jasná volba. Zabudnite. A ještě Zidane je volný. Ten Hag je... Nabídni si. Ten Hag je 100% v United. A ještě jsem četl, že Simeone možná bych šel změnu, takže dobrou chuť. Jo, už vidíš Simeoneho, čo... Ono by tam všichni si tam... Už vidíš Simeoneho, který berie 40 milionů v Atletiku, že někde jde jinde. No, tak to jsou taky řeči, viď? Ale tak on by je brali v United, samozřejmě. Tak to je pravda, ne? Nejlepší trenér platově. Je to tak? Skoro. A jenom Pepek. Hasenhüttl by byl skvělej. A nebo Tuchel. No. Ale to nevím, no. To nevěrný. On končí příští leden. Má svojí dvouletý cyklus. V každém týmu. OK. Tak jo. Pak tady máme v rychlosti Jermaine Defoe ukončil kariéru. V jedný větě, kluci, co vás napadne, když se řekne Jermaine Defoe? Sunderland. Nic jiného. Velko? Sunderland. Netušil jsem, že ještě hrál někde. On se ale vracel teď do Sunderlandu, ne? Je to tak? V lednu. Jo. Teď jo, nějakou půlroční. Končí kariéru po sezóně. No tak je to prostě legenda, no, ale Jermaine Defoe, no. Jo, taky prostě legenda svýho rázu, velice originální hráč podle kariérního růstu. Ať si může důkod, třeba ho potkám někde, nevím, na pivu v Londýně. A poslední téma, naše klasická rubrika, tentokrát jsem vybral nejlepší kádr v historii Premier League, to se bavíme. Tým, z jaký sezóny byl podle nás nejdominantnější a zaslouží si tento titul. Můžeme začít tou nejhorší odpovědí, takže Velko? Jednoznačně jediný tým anglický, který dokázal vyhrát treble, United 99. Vím, že to nebyla taká dominancia v lige, ale mají tam iba 3 prehry. A jednoducho prostě jediný tým v anglické historii. 79 bodů. Je mi to jedno, jediný tým, který dokázal vyhrát treble, FA Cup, Liga majstrov, Liga, dominancia na všetkých frontoch, here we go, nikto iný to nedokázal. Tam, keď sa vysústredíte na Ligu, vypadnete v 8 finále v Lige majstrov, to ma nezaujíma, že máte 100 bodov. Takže jednoznačne proste United, treble, winners, koniec, that's it, vybavené. Je Inter z roku 2010 nejlepší tým série A? Tak spätne, sériu už tak nemám nasledovanú, ale... Mali by k tomu asi blízko, ale možno nejaký tým z histórie by bol lepší, možno Inter 68, alebo ako to bolo. Boli, no, a nebo třeba AC Milan 2002. Tí boli tiež úplne dobrý, ako oparní. Ale jednoznačne United 99, here we go. Jediný tým, ktorý to dokázal v Anglicku. Jediný tým, ktorý to dokázal v Anglicku. V Taliansku to nikto nedokázal. Alebo dokázali viacerí možno v Taliansku. Nikto. To sú tie lidi narazení v 90. letech, kúpite, co to s váma dělá. Nikdy nevyhral treble, ani nevyhrá tak skoro.
Aspoň doufám, že to nevyhrá Liverpool v tejto sezóne. No. Dobre, poďme ďalej. Je United, sorry, jednoznačne, kámo. Treble. Tam si vyhrávate body, koľko chcete. Majte v lige. Lubo? Za mňa je to... Určite ten tým, ktorý dostane 12 gólů v sezóne. To je jasný, ne. Je to za mě prostě tým, který nezažije porážku ligovou, takže Arsenal a jejich Invincibles 2003-2004, když se mi to říká docela těžce a přemýšlel jsem nad týmem, co měli City 17-18, kdy fakt to profrčeli dominantně a v mých očích i v těžší jako v konkurenci, ale prostě neprohrát ani jeden zápas a mít zlatou trofej z Premier League je za mě jako prostě něco neuvěřit jako pořád skoro. I když se podíváš dneska na tu tabulku, tak ty týmy tam taky jako kolik mají si ty dvě prohry? Tři? Liverpool má dvě, no. Ale za mě prostě je to tenhle Arsenal, je to taková ikona, bych řekl, a něco, co se podle mě nedá už překonat Premier League. Takže volím je. Mm-hmm. Já jsem to, že jsem neměl jakože úplně přesný zadání a měl jsem tam nejlepší kádr v historii bylo. Jo, no, a, jasně, já jsem nevěděl, jak jsem to... Jo, dobrý, ale mám jakoby odpověď na všechny možnosti, tak nějak. Že jako co se týče kádru celkově, nejenom hráčů, který prostě to odehrále nejvíc, tak bych možná dokonce řekl loňský City. Protože jakože tam je to přišlo fakt... jako neskutečně, jak byl ten kádr jako vyrovnaný a ještě vlastně ty hráči byli v ideálním věku, i ty starší a tak dál. To je jakože jen taková hipster odpověď. Ale jinak jakoby z těch intencí, co jste odpovídali vy, bych řekl United 2008. Což už byla jakoby větší konkurence než ty Wilkov United. A přijde mi to jako, že to má větší vypovídající hodnotu o tom, jaký ten tým byl. Že taky vlastně zvládli double, sice netreble, ale... Mutuju si velká teď na chvíli, dobrý. Ale jakože jinak bych samozřejmě zmínil ještě Invincibles, ale Lubo to udělal za mě, takže už nemusím. Já teda, kdybych měl udělat žebříček top 3, tak je to City 17-18, 100 bodů, 3 měsíce bez ztráty bodů. A s Liverpoolem bod za nima, který jim prostě dejchal po celou dobu na záda. Takovej tlak ustát a 3 měsíce nestratit bod. Jako, sorry not sorry. 100 bodů ještě k tomu. V nejtěžší době Premier League v historii. Bezkonkurenčně. Určitě ne. Pardon. Ty vole, Chelsea byla směšná. Chelsea byla směšná, United úplně závodová, Spurs je Spurs, kámo. Arsenal byl někde... My se bavíme o prvním místě. Arsenal byl někde 9. To absolutně nebylo vyrovnané, kámo. Easy liga, prodaná liga. Druhý nejlepší tým v historii Liverpool 17-18. Mileniál, ty vole. To si robí... A třetí nejlepší tým. To si robí sránu s tým Liverpoolom, kámo. Však ani trofej nevyhrali, kámo. Jak může být tým, ktorý bol druhý... 99 bodov. A čože mali? Tak si mal povedať, že urobme... Ne, kámo. Tak urobme potom... Kámo. To mal najviac bodov, ten kámo. Liverpool ze 17-18 by si s tým 99 United vytřeli prdel a mohli by posadit celá. Určitě ne. Ale to je nesrovnatelné. To je nesrovnatelné. Je to nesrovnatelné. Já vím, že jo. Určitě, kámo, nemůžeš být druhý nejlepší tým, keď nevyhráš ani vlastní ligu. Prostě United mali 3 trofeje, FA Cup, Liga majstrov, prostě porazili Bayern našľapaný, porazili Juventus v semifinále, kámo, FA Cup vyhrali, kámo, all the way, prostě nemůže být Liverpool 17-18 bez trofeje, nemůže být prostě pred týmom, který jako jediný vyhrál v anglické lige treble. Dúfam, že teraz Liverpool nevyhral 17-18. Mám Invincibles Arsenal. Ty pičo. Nikdy. Na čtvrtém místě mám United 2008. Nikdy. A pak někde na 11. místě mám 99. No. Kamo, jak může být ten tým, prostě, čo vyhral treble tak nízko? Kamo, protože jste měli 75. Ale čo, to byla jiná doba, kámo. Iná doba. Iná doba. No a právě. No a čože mali bod? A neříkej... Čak, aj vy ste mali bod, kámo, na Liverpool. Aj vy ste mali bod na Liverpool. A čo teraz? Ano, a proto je Liverpool... No, protože Liverpool je... Ano, a Liverpool je druhej nejlepší tým. Kvůli tomu právě. Protože byl, ano, o bod za náma. A... Co jsem... A zvýšok ligy mal koľko bodov? Koľko mal tretie mužstvo? A
No a čo? No povedz mi to. A tak to bylo... Tak je to o dvou mužstvách, či o celém lize? Počkej, ale já bych tady chtěl říct, že Chelsea v roce 2004, aby se vy dva uklidí, měla jednu prohru a dostala 15 gólů a měla 95 bodů. Takže... Za mě určitě Chelsea, táto, před Liverpoolem 17-18. Jakože all the way, all the way. Ne. Za mě vůbec, kámo. Absolutně. Liverpool byl ve finále ligy mistrů 17-18. Tak ju vyhrál. Druhý ve všem. Dobré, a čo? Vyhráli ju? Na něj schlapci. Vyhráli ju? Nevyhráli ju. Old, ne, kámo, protože United Karius, treble. Ale to mě je jedno, či to bol Karius, kámo. Prosím. United treble získali jediný tým v anglické historii, majú treble. Jediný tým, nikto iný to nevyhral. That's it. Nikto. Protože v 90. letech vole... A mě to nezaujíma. No určitě, kámo. Bol tam Beckham, bol tam Giggs, kokos, Solskjaer, Andy Cole, Dwight York, za Bayern no, hrali... Aký hráči hrali za Bayern? No právě. Aký hráči hrali za Bayern Níchov? Kdy liga byla čistě United. Ten to bude za chvíli psát tomu Liverpool, ten velko ještě. Píčo, kámo, jak to bylo iba o United? Pověš, že to bylo iba o United a pověš, že druhá byla Chelsea obot. Tak jak to bylo iba o United, keď byla druhá Chelsea? No o to hůř. To nie je vůbec o to hůř. To vůbec nie je o to hůř. Ne, kámo. Já jsem si úplně vědom toho, co se stalo v 99. Jako věř mi. I tak, mám nikto to nikdy to nedosiahol. To jsi dal svým názorem. Nikto nikdy to nedosiahol. Nikto nikdy nebojoval na troch frontoch tak úspešne ako Team United 99. Jo, a pro kámo, Liverpool letos. Dobre, bojuje a vyhrajú to? Keď to vyhrajú? No. Kľudne, môžeme sa o tom baviť. Ale keď to vyhrajú, bavme sa o tom. A to, že sú semifinále, štvrťfinále a že sú druhý, neznamená, že to aj získajú. United to získali ako jediný. Každý na to máme odlišný pohľad, nevadí. Už nie. Jedeme dve a tři štvrťfinále. Normálne som sa najebal. Už som si chtěl s Johnem založiť svoji diskuzi, vole, tady. Normálne som sa najebal. Jak môže byť Liverpool 17-18 lepší, jak United treble? A to je normálne výsmech. No je to no lepší to, kádr. Souhlasím. No ty koko. Kámo. To je fakt. Kámo, sorry. Ale jak to může být lepší kádr? Brutálně. Ještě s Kariusem v bráně, hochu. Kámo, to nemá šancu být lepší kádr. O to víc, že dosáhli to, co dosáhli s Kariusem v bráně, kámo. Já nevím, kámo, ale tehdy v té lize bylo, to bylo malé smetí, kromě těch dvou týmů. To bylo úplně smetí tam. Kámo, to teď si vem, já se, jako za 17-18 Chelsea byl základ prostě Pedro, Hazard, Willian, jako vzadu hrál Bakayoko s Drinkwaterem, ty vole. V obraně no a rok předtím jste vyhráli titul. No ale to se rozpadlo, že jo. No právě, tak vidíš to, když tenhle tým předtím vyhrál titul, ty vole. Kam? No to je jedno. Já už se odlekám do posilky. Možná ti 2-8, že je to prostě jako složitější doba na toto vyhrávat, jak řekl jsi, když to prostě to. Ale jakože s Liverpoolem tě nemám šanci jak podpořit, to fakt nejde. No. Já si stojím za svým, nevadí. To jsou zakomplexovaný fanuškovia City. Normálně, to je hrozné něco. Já jsem, jo, kámo... Len boostuje svůj úspěch. Len boostuje svůj úspěch. Proto tady boostím Liverpool. No áno, lebo tým pádem, keď boostuješ Liverpool, tak boostuješ vlastně aj ten úspěch City. Tak boostuješ aj ten úspěch City. Že prostě byli lepší jako ten druhý nejlepší tým. Áno. Je to tak. Hej, o tom bychom se tady mohli bavit dalších, vole, 15 minut a na to se shodnem... Já obetujem těch 15 minut v posilke, obetujem, pojďme o tom se bavit. Akorát se budeme opakovat dokola, jako nemá to cenu. Nic, nevadí. United 99, Vilko, posledné slovo. Vilko si vyboxuje svoji záž posilce. To není záž, to je prostě fakty. Jo. A ty máš nakoukaný United 99? Nebo tak akože samozrejme, že nie celú sezónu, že som pozeral všetky zápasy. Čak to je asi jasné, že som nepozeral každé zápasy. Ale jednoducho mi nevravte, že keď ako jediný tým vyhráte treble, jediný tým a porazíte, myslím, že tam už bol Wenger, Johnny opravíš ma, ale bol tam asi Wenger. A jednoducho vyhráte tú anglickú ligu. Vyhráte ju. Vyhráte FA Cup a vyhráte Ligu majstrov, kde proste už proste boli aj vtedy top týmy, to mi nehovorte, že nie. Tak jednoducho musíte, nemôže byť Liverpool 17-18 lepším týmom.
Ako hádajme sa o tom, či Arsenal 2004, kámo, Chelsea, tak, alebo jako niečo. Kámo, ja sa tady počúram za chvíľu, takže už som to vykašľal. Okay, poslední vietu mám. Stejne tak ako AC Milan z roku 2005 by úplne vymazal Inter z 2010. To je stejný porovnání. Ja dokážem, dokážem akceptovať, že niekto povie Chelsea 2004. Nie, ja dokážem akceptovať, že niekto povie Chelsea 2004 či 5, Arsenal alebo City, ale nikto nemôže povedať, že Liverpool 17-18 boli lepší ako Treble United, kámo. Nikdy. Súhlasím. Ja ti to poviem kdekoliv. Nikdy. To nejde, kámo. Nejde. Sorry. To má úplne na drobu. Jak vždycky takový tie srovnávačka, kde aj fanoušci Liverpoolu a mají nejlepšího levýho beka v historii Premier League, pravýho, golmana, defenzivního útočníka, obě dvě křídla a mají jednu trofej. No. Jednou to vyhráli. To mi přijde takový jako vždycky přehypovaný od nich. Dobře se na ně koukalo, těch 17-18. Podle mě jako by to máš i vlivem tohle, že prostě to byl fakt takový, jako to byla jízda. Ale jakože neměli prostě ty hmatatelné úspěchy, že jo? Takže to prostě nejde obhrovat. Ale ty vole, Ronaldo má nejvíc international gólu a vyhrál někdy World Cup. Kámo, to je prostě... Chápeš? Takhle to nemůžeš brát. Prostě... No to je jedno. Jedeme 3 hodiny, ty vole. A už tady do sraček. Už je to vidět. Já končím. Moc děkuju Johnnymu. Moc děkuju Johnnymu, že za náma přišel. Doufám, že jsme ho moc neodradili. Podle sebe. No, napište do komentára váš názor na Liverpool 17-18. Versus United 99. Napište do komentáře, jestli jsem víc na hovna já nebo Vilko. A... Já teda ještě jednou děkuju Johnnymu, přišel, určitě to nebylo naposled, bylo mi ctí. Děkuju Lubovi a Vilko, ty běž do posilky hlavně. Pro mě už Johnny nepríde, keď počul tvoje názory, dovidění. Děkujeme za poslech, uvidíme se v příštím díle. Čau tě. Čau. Čau.